Thank you.
Tak už to vypadá, že se pomaličku, polehoučku všichni posedávají. Jestli tam ještě někdo je, Peti, ze zadu? Ještě jeden kus, tak ještě počkáme chvilinku a začneme. My bychom rádi začali fakt dneska včas, protože máme na onlineu asi 70 lidí, tak aby nečekali zbytečně. Tak, Teresko, už? Ano, ano, pojď. Tak za sebou máme ten neformální úvod, tak ještě jednou teďka tedy už i formálně. Dobré, už vlastně odpoledne, neb máme 11:05. A vítám vás na semináři, který jsme si dneska pro vás připravili. On je to takový speciální typ semináře, není tematicky cílený na jedno konkrétní tému, ale spíš na jednu oblast, kterou jsme si pro vás připravili a proč vlastně jsme si dneska dovolili to takhle udělat relativně na velko a ve velkém počtu lidí. My téma mentální příprava, nebo chcete-li psychologická příprava, víte to všichni, že se tady tomu snažíme věnovat dlouhodobě, intenzivně, někdy jako s lepšími výsledky, někdy s některými, kteří třeba jsme nebyli úplně spokojení. A snažili jsme se ze všeho poučit, snažili jsme se vždycky ze všeho vzít to dobré. A protože se považujeme za centrum, za organizaci, která komplexně pečuje o vrcholové sportovce a snažíme se jim dávat servis nejenom v rámci té materiální a třeba trenérské podpory, ale právě i v oblasti té psychologické, tak máme dneska tady pro vás tuhletu jako věc nebo možná událost. A to, že mentální příprava je důležitá, to už si asi jako někdo nemusíme říkat, víme to, každý to vnímá trošičku jinak, každý i tu službu, kterou si představuje v tom, co vlastně by chtěl v rámci mentální přípravy se jako trenér nebo jako sportovec dozvědět, můžou být ty představy jiné, ale my bychom po tom dnešním semináři chtěli mít dobrý pocit z toho, že jsme vlastně nabídli, pokud možno, tu službu v nějakém módu všem, ať už jste to vy sportovci, ať už jste to trenéři, a těch služeb, které pro vás máme připraveno, je relativně hodně, od těch, které se týkají individuálních konzultací, ale máme i nějaké nabídky v oblasti lektorské činnosti nebo respektive vzdělávání, a tady bychom chtěli začít asi spíše u trenérů, a potom máme tady i nabídku služeb, které se týkají vlastně takové vaše sebereflexe, sebehodnocení, diagnostika vás jako práce trenéru a co byste třeba dál mohli na sobě i měnit. Ale k tomu se dostanu později. Teďka možná. A dostali jste nějaký program, dostali jste nějaký CVčka lektorů a to je věc, na které my jsme tady pracovali možná půl, tři čtvrtě roku. My jsme měli jsme nějaké zkušenosti, vždycky se vybral nějaký lektor, nějaký psycholog a ten se nabízel všem a vždycky samozřejmě zcela logicky někomu vyhovoval, někomu nevyhovoval. A my jsme se teďka rozhodli ten tým rozšířit. Chápeme, že třeba když máte jednoho ortopeda, jednoho kožaře, tak je to věc, kterou můžete šérovat a víceméně každému to může nějakým způsobem v té míře, kterou my potřebujeme vyhovovat. Ale tady v oblasti té, řekněme, mentální přípravy, to skutečně vnímáme tak, že proto, aby to fungovalo, aby ten váš vztah tím psychologem, koučem byl silný a vlastně cílem je to, aby se ta věc stala, aby vy jste mu porozuměli, on vám něco předal, aby tam byla ta známka důvěry, tak chápeme, že skutečně a ta osobnost jeho nemusí každému sedět a to, aby se ta věc povedla, tohle to považujeme jako za nejdůležitější. Proto jsme tady věnovali relativně dlouhou dobu tomu, aby jsme vytvořili takový jako půl servisní. A nechci říkat, že jeden je blondětej a jeden je tmavovlasý, jeden je starší, jeden je mladší, ale ono to tak jako vlastně trošku je. A máme v tom seznamu a postupně, jak vám je dneska budou představovat a oni každý o sobě trošku něco řekne a pak hlavně se budou prezentovat jednotlivými tématy, tak uvidíte, že jsou velmi různí. Jsou opravdu velmi různí, přicházejí s různým vzděláním, s různými zkušenostmi, ať už trenérskými nebo sportovními, ale protože i naše centrum je velmi různorodé, jak už se to může týkat těch jednotlivých sportů, ale i vás osobností trenérů, tak jsme chtěli, abyste měli tu možnost výběru velkou, ale přitom velmi kvalitní a velmi odbornou.
Už jsem tady mluvila o tom, co je dneska cílem. Já je postupně představím, můžu i teďka možná už jako i ty jména, vy jste je dostali všechny v rámci toho programu, ale tím to dneska nekončí. A jejich cílem, a ten cíl je strašně těžký, já vlastně vůbec nevím, jestli bych do něj šla na jejich místě. Oni mají zhruba 20 minut na to vás jako zaujmout. Zaujmou vás lidsky, osobností a tím obsahem, o kterém budou mluvit. A ten zadání toho obsahu, oni dostali takový, že mají odprezentovat nějaký téma, který je pro ně důležitý v tom, co oni vnímají podstatu toho, řekněme, té mentální přípravy, psychologické přípravy a ve kterém se cítí silní. A je to z toho důvodu, aby vy jste si je dokázali i tak trošku jako, a teďka já vím, že to je pro ně těžké, ale já jsem jim to řekla dopředu, že to takhle je, si vás jako beztrestně nakoukat, beztrestně si udělat názor o tom, líbí, nelíbí, zaujal, nezaujal. A na základě toho my budeme v průběhu asi zítřka, pozítří posílat nějaké zpětnovazebné dotazníky a na základě toho už budeme třeba pro jednotlivé sporty, pro jednotlivé vás, trenéry, sportovce, ty služby nějakým způsobem specifikovat. Důležité pro vás je, že to, co, a teďka mluvím hlavně k vedoucím sekcím, co tady mají na starosti finance, je to mimo váš rozpočet těch jednotlivých sekcí. To je jako dobrá zpráva, já vím, že peníze jsou až na posledním místě, tak jsem chtěla, abyste to věděli hned na začátku, abyste se v rámci těch rozhodovacích procesů nějakým způsobem nenechali limitovat. Už jsem mluvila o tom, že jsme vytvořili tým, zatím jsem mluvila o nějakých mentálních koučích, o sportovním psychologovi a někdy je potřeba jít s tou odborností jako o kousíček víc nebo dál nebo hlouběji, protože se nám někdy vyskytne nějaký sportovec, trenér, nějaké téma, které třeba už je nad rámec kompetencí psychologa, mentálního kouče. Proto, a dělali jsme to takhle dlouhodobě, máme i službu psychiatra. A měli jsme Kateřinu Jašovou, která teďka se trošku jako odborně posunula do dětské psychiatrie. Máme novou psychiatričku, kterou doufám za chvilku uvidíme, protože bude jako úplně první, kterou teďka představíme, už ji tam vidíme. Tereza Mládková, nová posila z Centra sportovní medicíny Jirky Dostála. A dneska nebude mít ten samý hrozný brutální úkol 20 minut se předvést, ale poprosila jsem ji a moc děkuju, protože mezi pacienty si na nás udělala chvilinku času. A jenom v krátkosti se vám představí, abyste věděli, že ten člověk tady je, ten člověk je tady k dispozici, pracuje u Jirky Dostála, tuším pátky, ale možná mi Tereza ještě doplní. A my si potom uděláme i takový samostatný meeting toho našeho MindFit týmu, jak jsem si ho pracovně nazvala, těch našich koučů, aby i oni věděli, kdy si jim můžou třeba nějakým způsobem pozvat na konzultaci, kdyby si třeba s něčím nebyli jistý. A ještě než jí dám slovo, tak k technickým věcem dnešního semináře. Budou to zhruba ty 20-minutové bloky, mezi kterými nebudeme dělat velkou přestávku, pouze to bude na výměnu řečníků. Potom na konci ti, co jsou připojeni online přes aplikaci Slido, můžou tam dávat dotazy, můžete je dávat i v průběhu, jak vám co tak jako poběží hlavou, co vás napadne. Všechny potom budeme, bohužel možná ne všechny, ale sumárně potom budou na ty jednotlivé speakery na konci. Když by samozřejmě se na nějaký nedostal, tak určitě ho předáme jednotlivým řečníkům a oni doufám, že vám potom na něj jistě odpoví nad rámec toho semináře jako takového. Tak a teďka, když koukám, co všechno jsem vám chtěla říct, tak doufám, že úplně jsem na nic zásadního nezapomněla, tak teďka, jestli můžu ještě v krátkosti poprosit Terezu, jestli by možná něco o sobě, nebo možná o tom, jak se její cesty dostaly ke sportu. Vím, že toho máte hodně, tak klidně v krátkosti jenom přivítat. Děkuju. Tak já teda všichni zdravím, děkuju za pozvání a zároveň se i omlouvám, že teda mám takhle omezené časové možnosti, že jinak bych se ráda zúčastnila a nějak se seznámila s sportovní problematikou, protože jak bylo naznačeno, tak jsem převzala štafetu od paní doktorky Jašové v Centru sportovní medicíny. Jsem psychiatr, to znamená, mám vzdělání lékařské, jsem atestovaná psychiatrička a s panem doktorem Dostálem jsme se vlastně nějak potkali, když paní doktorka
Jašová odcházela, takže jsem v Centru sportovní medicíny velmi krátce, takže se nějak jako rozkoukávám, je to práce, která je velmi zajímavá, ráda bych se v tom i odborně nějak dál jako posouvala a byla tady nějak k dispozici týmu, jak bylo, týmu psychologů, koučů, případně pro sportovce, trenéry, jak bude potřeba. Takže tím i nabízím teda služby psychiatrické centra sportovní medicíny. Jsem pátky, pouze pátky v týdnu a jsem každý týden. Tak moc děkuju, Terku, už vás asi nebudeme trápit dál. Může to být samozřejmě připojená, jak budete chtít, můžete nasát tady atmosféru dnešního semináře a až budete potřebovat za svými pacienty, tak samozřejmě utíkejte. Já tak. Teda utíkám rovnou, ráda se připojím, pokud budu mít časové možnosti, tak se ráda nějak zúčastním, ale bohužel teď musím pokračovat. Děkuju za pozvání. Hezký den, nashledanou. Nashledanou. Tak a teďka už vítám prvního, je to náročný úkol začít, ale já si myslím, že David ho určitě zvládne, protože klidně už pojďte k nám, Davide. A David Vavruška, viděla jsem ho mluvit na konferenci Mostu a šel tam taky jako první a zvládl to fantasticky, takže si nemyslím, že by dneska byl možná lepší řečník na začátek než on. A možná jeho sportovní trenérská kariéra, hlavně ta trenérská, myslela jsem si, že 20, ale ono už je to 32, jak jsem dneska dostala informaci, let trenéřiny, sice v oblasti týmových sportů, ale teďka v té své praxi koučské vzdělání v oblasti koučů má jak tady v České republice, tak mezinárodní, tak už jsou i právě v těch individuálních sportech, takže řekla bych, že už se ta oblast možná trošičku jako mění, pro ty jednotlivé věci se prolínají. A za mě je to člověk, který by mohl oslovit skutečně ty trenéry. Možná jsme se bavili i o té důvěře trenérů k mentální přípravě. Myslím si, že jestli vás někdo přemluví, tak on. A co se týče silných stránek a zaměření, jednak je to ta individuální příprava, individuální konzultace, ale určitě nesmíme u něj zapomenout i na lektorskou činnost. A viděla jsem různý typy kurzů, který mají, protože potřeba asi říct, že David je tady ze společnosti SMT Academy, možná jste o nich někdo už slyšel, dokonce jsem viděla, že někteří z našich trenérů si už jeho kurzy vybírali, aniž věděli, že tady dneska bude, tak to je taková dobrá známka toho, že si ho třeba někdo vybral i napřímo. Má různý úrovně vzdělávání trenérů, tak uvidíme, jak se vám bude jeho přednáška líbit, do jaký míry zaujme a ta jeho nabídka, řekla bych, že teda je v těchto dvou oblastech. A co jsme se spolu bavili a v čem se cítí možná jako nejsilnější, bavili jsme se hodně o tom tématu sebevědomí, ať už jako před startem nebo v průběhu toho výkonu, tak to možná je jedna z těch oblastí, které je řeší i třeba v kombinaci s nějakým vzděláváním sportovců, ale on vám už řekne víc. Tak přeju vám hezký zážitek a člen MindFit týmu číslo 1. Dobrý den všem, já moc krát děkuju za důvěru, děkuju za pozvání a teda s dovolením, i když budu mluvit o mobilech, tak já se ho zapnu, protože 20 minut je šílený. To nejde, ale já to zkusím zvládnout, takže to běží, tak abyste si nemysleli, že tady četuju. Jinak tohle mi přijde, jak když jsem byl malý dítě a chodil jsem se zmrzlinou a přemýšlel jsem, jestli čokoládovou nebo vanilkou, tohle. Nevím, co s těma rukama budu dneska dělat, protože je potřebu použít, ale dobře, zkusím to. Já bych dneska nechtěl prezentovat sebe a nechtěl bych mluvit o sobě, protože já jsem tady s tématem, který je minimálně na 2 hodiny, anebo ideálně na den, ale považuji ho za tak důležitý, za tak klíčový, že bych se s vámi o něj chtěl podělit, abyste díky tomu vlastně poznali to, co my děláme momentálně nejvíc a to, co vlastně nás dneska v akademii, naší akademii nejvíc jako zaměstnává a si myslím, že to je téma jako obrovsky důležitý. Pokud je o sebe, já bych řekl jednu jedinou věc. Já si myslím, že moje pojetí toho, jakým způsobem by koučil pracovat s trenéry nebo s týmy nebo se sportovci, je, že by měl být co nejméně vidět. Měl by kouče podle mě podpora, kouče servis a kouče služba. A já si to představuji asi opticky jako tak, že vy jedete s tím jako trenéři, s tím sportovcem na tom dvojkole,
Já za váma supím, jako držím vás za tu sedačku, a když vy tam dojíždíte potom pro tu medaili, tak správný kouč vás má pustit a nechat vás prostě zažít ten úspěch. Tohle je můj přístup k tomu, jak by to podle mýho názoru mělo vypadat. Já musím rychle na to téma, protože jinak to je fakt divočina. Já tohle téma opravdu považuji za důležitý, protože my se mu opravdu v poslední době velmi věnujeme, a proč by nás to slovo moderní vlastně mělo zajímat. Podle mě z hlediska toho, že čas se mění, čas se vyvíjí, a vy sami víte, že změna je vlastně v tom životě asi věc, kterými se na jednu stranu nejvíc bráníme, na druhou stranu je to vlastně prosto přirozená věc a málo kde s ní umíme pracovat. Já bych chtěl říct, že změny jsou v té kariéře mojí sportovní, já už trénuji opravdu 32 let, za těch 32 let se stalo hrozně moc. A musím vám říct, že vy jako trenéři, já si myslím, co by vás mohlo zajímat, je to, že v mý trenérské praxi se mnou začínalo spousta trenérů, kteří dneska už netrénují, a jenom proto, že nebyli schopni vlastně se na tu změnu napojit a nebyli schopni zvládnout. To vlastně je to první, co se stalo třeba v mým sportu, samozřejmě tom kolektivním je, a možná někdo o fotbale něco víte, něco ne. My jsme přecházeli kdysi před x lety z Libera na řadu, jo, kdy se brání vlastně ve čtyřech laně, a byla to taková taktická změna a byl to takový zásah do toho sportu, že spoustu mých kolegů, musím říct, dneska ani nevím, jestli trénují nebo ne, protože nebyli schopni tuhletu změnu zvládnout. Jo, to druhé, co se stalo, bylo zónové bránění, který si fotbal potom přinesl z basketbalu. A pan Řebík, tehdejší trenér Sparty, vlastně to zavedl do fotbalu, a byl to další velký jako aspekt a velký, řekl bych, jako vykřičník pro spoustu trenérů, kteří opravdu nebyli schopni to navnímat a nebyli schopni se na tu změnu napojit. Spousta talentovaných trenérů teď tímhletím způsobem skončila. To, co já teď vlastně považuji jako za nejdůležitější, a to, co já jsem zaznamenal, je vlastně komunikace s generací mladou, která přicházela. Nebudu vás zatěžovat, vy určitě víte, protože jsme na skoro na vysokoškolský půdě, tak jako generace XYZ, nebudu tím vůbec jako zdržovat, to vy si určitě najdete, ale to, co si myslím, že je pro trenéra klíčový, je, jakým způsobem ty informace předává. Protože dneska je mnohem důležitější to, jak, jo, a potom teprve přichází ten obsah. Pokud špatně podáváte informace, no pokud jste špatně naladěný na toho sportovce, tak se vám klidně může stát, že dnešní sportovec už tu ten obsah vlastně ani neslyší. Věřím tomu, že jste se s tím někdy setkali, ale to se dá, tyhle ty věci se dá naučit. Druhou věc, kterou řešíme, je obrovský generační odskok, který určitě víte sami, proč dělá jeho mobilní telefony a dělají ho ty sítě a tak dále. Vám řeknu jeden krátký příběh. Jsme byli na Vánoce s naším dědou na návštěvě a sedělo nás tam asi 12 z rodiny, a my jsme tam 3 hodiny povídali, a když jsme potom přišli, tak děda smutný, apatický, koukal do země a říkám, co se stalo dneska. Jako. Se s náma vůbec nebavil a on nám řekl, já se vám ale vůbec nerozuměl. On tam s náma seděl 3 hodiny a oznámil, že vůbec nevěděl, o čem se bavíme, on se úplně ztratil v té naší debatě. A stejně tak je to směrem jako dolů. A já si myslím, že je dneska velmi důležitý, kdo vám na ten trénink přichází. A nejen, my se bavíme třeba, teď to může být ještě na hraně, jo? To jako se těma sportovcema děláte teď, ale je třeba si uvědomit, že oni ještě přijdou. Ještě ti další. A pokud podle mě chceme trénovat, a chceme trénovat dál a dlouhodobě, tak je potřeba tyhle ty změny jako zaznamenávat. Jo? Tohle to je fotka asi z roku 1920, takhle to vlastně kdysi bývalo, kdysi jsme se učili vlastně ve skupině, jo, ty sociální kompetence jsme se učili mezi sebou, šli jsme do té party, šli jsme na tu ulici a ta ulice nás vlastně jako naučila. Oni vás sociálně rychle naučili, jako, jaký jsou pravidla, jak je v té skupině a jakým způsobem se tam máme chovat a jakým ne. Doba se změnila, vy sami tušíte, jako, jakým způsobem. Jo, dneska dokonce já znám rodiče, který ke mně chodí na koučování, a ty, jako, u nich je trest to, že mu vezmou počítač, vezmou mu mobilní telefon a pošlou ho ven. To je u nich jako způsob trestu. Takže tohle to vlastně dělá ten největší generační odskok, a to vlastně tu rychlost, co se vlastně děje, a tu možná ty komunikační komplikace, které potom přicházejí. Tyhle ty technologie, nepodceňoval bych je, protože já vám potom ještě řeknu jeden příběh, který se mi stal taky včera. Ještě v 9 večer mi volal jeden kluk 17 letý, kdy se doma hroutil a vlastně nevěděl, co za sebou.
Takže jako ty, ta závislost na té technologii vlastně přináší, jak, když si myslíme, že nám to přináší svobodu, tak to ve spoustě případech nám právě tu volbu a tu svobodu bere. Tím, jakým způsobem nás to všechno jako masíruje ze všech stran. Jo? A to, co si vlastně neuvědomujeme, jako je to, že tato věc, tato krabička, ta nám vlastně odvádí pozornost, my jsme méně soustředění, jsme podrážděnější, kolikrát unavenější a vlastně kolikrát ani ti lidé nechápou, jako proč. Tahle věc má úžasnou vlastnost, ta vás zaměstná, ta mám odvede soustředění a pozornost i ve chvíli, kdy ji nemáte. To je strašně zajímavé, protože pořád tam odskakujeme, co se tam vlastně jako děje a jestli jsem náhodou o nic nepřišel. Jo, my kolikrát nejsme schopni dneska se ani najíst, aniž bychom vlastně si tu věc jako kterou s ním jako vyfotili. A to, co je nejdůležitější, vlastně to, co je problém, je třeba ta záplava informací, ta obrovská přehlcenost a zbytečnost toho všeho, co my vlastně na těch sítích a z toho telefonu jako dostáváme. To opravdu 98% těch věcí vůbec nepotřebujeme. Ani k tomu, co děláme, ani k životu. Jo, a potom ten náš mozek musí ale všechny ty věci zpracovávat. Je neuvěřitelný, že dneska jede ligový fotbalový tým třeba z Prahy do Ostravy. Jedou tam 5 hodin a oni jsou na mobilu 5 hodin. Já nemůžu si jako představit tuhletu chvíli, jako, a to jsou profesionálové, to umím představit tu chvíli, to soustředění a tu koncentraci vlastně potom na ten výkon. Já si to ani už jako představit moc neumím. Jo, třeba tohle vám musím říct, to jsem poznal i sám na sobě, to velmi rád dělám, že si ty věci jako sám na sobě otestuju. Já jsem zjistil na minulý dovolený, že vlastně kdykoliv jdeme k nějakému místu, který se nám líbí, tak já automaticky sahám jako do kapsy. Já tak jsem se letos zařekl a řekl jsem, že to prostě neudělám a že ten telefon nechám v té kapse a nebudu ho věnovat ani jednou za tu, ať už jsme byli v Andaluzii nebo kdekoliv jinde, a že jsem vlastně zjistil, že ty fotky, ty nejlepší a ty videa jsou stejně jako na internetu. To si normálně stáhnete, uděláte si z toho filmek, jo, a uděláte si jedno selfie, že jste tam jako byli. Ale opravdu nás to odvádí a potom opravdu ten zážitek z toho všeho je velmi, velmi plochý a velmi, velmi povrchní. Do toho jsem byl úplně jako pouštět, protože to jsou to ty sociální sítě, co všechno dělá, ten narcismus a ten neklid. Na to jsou, předpokládám, že to tady někdo i potvrdí, na to jsou jako důkazy. Zajímavý je ta podrážděnost mezi mladýma lidma a ta impulzivita. Já nevím, jestli jste si všimli, nebo jestli jste zaznamenali, kolik děcek je třeba ADHD, jaký je narůst, jo, a co vlastně, kolik toho je, kolik jde si o 10%. Jo, já si myslím osobně, že to není náhoda. Ale to bychom tu byli opravdu jako dlouho. Já jsem si moc rád vzal svého obrovského oblíbence na podporu, doktora Gábora Mate, jako lékaře, psychoterapeuta, který všechny ty věci spojuje do problémů s psychickým traumatem a se stresem. Tohle to je, dneska je kolikátého? 26, tohle je tři dny starý článek. Jo? A jestli jste ho neviděli, tak 3 až 4 děti přichází s psychickými problémy, úzkosti, deprese, 40% žáků 9. tříd, jo, mají těžké deprese a mají velké problémy s úzkostmi. Jo, má to, není to úplně jenom to, ale má to společného jmenovatele. Já to uvádím, protože tihleti lidé, vlastně tato generace nebo tihleti sportovci potom jako přicházejí k vám, v budoucnu budou. A je potřeba tyhle věci prostě brát v potaz. Jo, to znamená to, co, aspoň tady podle toho článku, co tady vidím, jo, tlak na výkon, problémy v rodině a ve vztazích a digitální závislost. Já si myslím, že to téma je závažný. Já bych se vás dneska ptal, ale protože fakt ten čas není, tak to jenom odprezentuju, protože nejlepší věci stejně přijdete vždycky jako vy a při té interakci. A bohužel dneska na tu interakci jako necítím, že je tolik času. To znamená, ten největší negativní vliv, který přicházíte z rodiny, jo, je nesamostatnost, sociální závislost a slabý emoční základ, který potom vy, jako trenéři, vy se s tím potýkáte a ten emoční základ je strašně důležitý pro toho sportovce, mimochodem i pro toho trenéra, protože na základě vašeho emočního základu potom ty sportovci se od vás učí, protože jste vzor. A trenér se slabým emočním základem, trenér nervák má samozřejmě sportovce nerváka, to tak prostě je, to je přímá závislost.
Jo, tady jsem vám chtěl říct jednu zajímavou věc. Já jsem kdysi měl profesionálního sportovce jako fotbalistu a my tak před tím fotbalem se to někdy viděli, hrajeme to bago, tak jako máte jo, šest hráčů okolo, dva běhají uprostřed a kdo dostane ten nejvíc přihrávek, tak vlastně potom platí něco jako do kasy. No já jsem jednou přišel na trénink a klíčový hráč mi chyběl na tom tréninku. Já jsem vlastně neviděl, co se stalo, když jsem se potom ptal, tak oni řekli, že vlastně on před tréninkem prohrál to bago, že musí něco zaplatit do kasy a odjel. Se urazil a odjel. Jo. To znamená, tohle třeba je úžasná záležitost a úžasně nezvládnuté jako emoční základ jako u toho jedince. Samozřejmě to, s čím se vy určitě budete potýkat jako trenéři, je nedostatek sebevědomí. Tedy u nedostatku sebevědomí je dobrý to, že sebevědomí se dá znova budovat. Emoční základ složitě, protože ten vzniká v rodině do 3 let, dá se s tím pracovat, ale už složitěji, ale třeba u toho sebevědomí je, že se dá vybudovat znovu. To je velká výhoda. Takže kolikrát si myslím, že ty problémy, které my hledáme na hřišti, na kurtech, třeba v těch bazénech, tak většinou bývají ukrytý v tom vnitřním světě toho sportovce. A já si myslím, že moderní trenér by tohleto chápat měl a měl by s tím umět pracovat. Jo, ta další jako velmi drastická věc, která vlastně nám zasahuje a vám hlavně do té vaší práce, jo, je takzvaná virtualita. Jo, to je náhražka vlastně za ten opravdový svět a za sociální kontakt. Tohle jsem si s dovolením, abych to trošičku lehulince oživil, dovolil vytáhnout z internetu. A vítám vás u dalšího videa na mém kanále. OK, další den, další video. A rovnou ze začátku vás poprosím teda to video o like, jo, prostě takový ten palec tlačítko pod videem, klikněte na to, ať mám dost lajčičku, ať mám dobrý pocit, jo, potřebuju lajky. Lajky jsou život, jo, hned po tom párno, ale to je jedno, o tom se bavit nebudeme. A jste nový tady na tom kanále, tak tady pod tímhle videem, pod mým krásným ksichtem, máte tlačítko odebírat nebo subscribe, podle toho, v jakým to máte jazyce, jo, můžete mít ve španělsky, že el subscribe, se to klikni, není to barvičko, ty se přihlásíš k odběru a až to uděláš, tak udělej škrl link na ten fucking zvonek, aby ti neuteklo, možná, žádný... Všimněte si jedné věci, že lajky jsou život. To je první zajímavá informace, kterou se z toho dozvíte. A za druhý všimněte si jako tu průměrnost, co vlastně dneska stačí pro to, abyste zaujali širokou jako obec lidí. Jsou lidi, kteří to normálně sledují. Jo, takže ta průměrnost tohle jako projevuje... A toho, že to vůbec jako někoho zajímá a že to někdo sleduje, je zarážející podle mě. Tohle jste viděli někdy? Víte, co to je? Neznáte to? The League of Legends, to jsou hry na počítači. Dneska jsme se spolu o tom bavili. Jo, to jsou prostě týmy, které proti sobě hrajou počítačové hry. To, co si myslím, že by nás jako trenéry mělo zajímat a co by jsme měli zvehnout jako prst, je, že třeba v roce 2021 finále League of Legends sledovalo 74 milionů lidí v přímém přenosu. Pro srovnání finále NBA necelých 14 milionů a finále NHL 4,2 milionů. Hrajou lidi normálně na joysticku. Jo? To, co je jako problém, jo, že vlastně to, co to podporuje, je... co mě nebudu zabíjat do detailu, ale třeba jedna z těch věcí je hormon dopamin, jako hormon motivace, emocí a hlavně ten hormon odměny, se mu říká. Problém je v tom, že vy, když vyhrajete, když budete hrát na tom PlayStationu a budete hrát třeba Bayern Champions League, a když to dokončíte, tak v tu chvíli, když se vám to povede na tom počítači po té době, po těch třeba 3 měsících, tak zažijete naprosto stejný pocit, jako kdybyste to odehráli na hřišti. Hormonálně se ve vašem těle děje úplně to samé. A já si myslím, že tohle může být do budoucna podle mě jako velký problém, aby jsme měli dost těch, kteří opravdu jako sportovat budou. Jo. Tak, proč jsem o tom celém mluvil? Jo, protože podle mého názoru a toho, čemu se jako věnujeme třeba v akademii teď v poslední době nejvíc, co nás nejvíc zaměstnává, je vlastně práce s trenéry a přehodnocování vlastně těch bývalých postojů a pochopit právě tyhle ty souvislosti, protože bez těch souvislostí to podle nás dělat nejde. Jo? A to, co můžeme ovlivnit, je vlastně adaptabilita, to znamená poupravit vlastně vlastní postoje a vlastní přesvědčení a změnit komunikaci. Znovu říkám, jedna věc je obsah, to, co sdělujeme, a ta druhá věc je způsob, jakým to sdělujeme, a tam je klíč. Jo, musíme být velmi pozorní, a je to ale dovednost a dá se to naučit. Já bych vám o tom mohl vyprávět. Já jsem před 15 lety ještě hráče byl schopný sfackovat, takže dneska už to nehrozí.
Dá se to. Jo? To znamená, jako, že někdy v některých fázích se dá opustit frontální výuka, dá se tam dát víc dialogu a nechat ty sportovce objevovat vlastně ten vlastní výkon. A říkám znova, dobře zvolenými otázkami se to dá i naučit a za půl roku může být ten trenér jako na úplně jiném levelu. Jenom tím, že se naučí vlastně jako otevírat ten potenciál toho sportovce a přesvědčí ho nebo ho navede na to, aby on uměl o sportu, o tom svém sportu mluvit. My si třeba myslíme, že sportovec, který dobře hraje ten sport, kterému rozumíte. A pomoc tomu sportovci porozumět ten sport, tomu sportu to musí jako trenér. Já si myslím, že už toho času moc nemám. Zajímavý je na tom to, že když jsem já začínal studovat a když jsem studoval ty licence kdysi, dávno, tam my jsme řešili vlastně obsah. My jsme vždycky řešili to, co máme jako předat. Aby jsme dělali správně kondici, jo, abyste omylem nedělali rychlostní vytrvalost místo rychlosti a mačkali jsme správně stopky a byly tam správně intervaly zatížení odpočinku. Hodně jsme se věnovali těm taktikám a různým těm technickým jako rovinu skills, jakým způsobem to naučit. A mě nikdy nikdo neučil, nikdy. Jo, za první 20 let toho, co já jsem studoval všechny ty licence, jakým způsobem mám ale ty sportovce ty informace předávat. Nikdo mi to nikdy neřekl. Jo, to je vlastně, to jsem se musel naučit samozřejmě až sám a jsem tím, že jsem se potom jako hodně pídil i tím, že jsem vlastně jako zjistil třeba při své prvoligové kariéře, když jsem dělal prvoligového trenéra, že vlastně mi chybí nástroje pro to, abych ty hráče posunul jako dál. Buď tam byl cukr, anebo tam byl bič. Ale cukr i bič se nakonec unaví. A pak zjistíte po 5 letech, že vlastně nevíte jak. Jo, ten nástroj nemáte, takže jsem musel tu kariéru ukončit, začít studovat koučování a díky tomu jsem vlastně se ani k tomu fotbalu nevrátil nakonec. Takže to, že dřív už jenom to, že jste byli trenéři, tak máte moc nad tím sportovcem, jo, protože rozhodujete. Ale otázka je, jestli máte vliv. A teď, když se to obrátí, tak můžete tím, že budete mít tím způsobem, jakým budete komunikovat s tím sportovcem a dá se to naučit, relativně po nějaké době relativně snadno, když budete chtít, tak získáte vliv a v tu chvíli máte i potom vlastně moc, nemusíte to otáčet. Já tohle musím přeskočit, je mi to líto, ale nedá se s tím nic dělat. Zajímavý tohle třeba je věta od Jirky Haldy, jedno z úžasných třeba dětských psychologů, který já třeba úplně zbožňuji. Tak mám kolegu v SMTčku, který se koučování a mentální přípravy věnuje asi přes 20 let a on řekl, že od pana Haldy slyšel tuhletu větu, jo, že úspěšnost týmu nebo ve sportovce je přímo uměrná kvalitě prožívaných vztahů. A můj kolega mi řekl, že tuhletu větu se pochopil asi po 10 letech. Jo. Tak, já to odskáču, já to zrychlím, takže co na to ten moderní trenér a vlastně co by měl vlastně ten trenér, jakým způsobem by měl fungovat, podle našeho názoru. Jo. Je to trošičku otáčí. V první řadě je sociolog, to znamená, kvalitní moderní trenér chápe, že nejsme všichni stejní, i když oni v těch hlmách všichni stejně vypadají, ale ten vnitřní svět má každý trošičku jiný. Jo, a teď už máte zaměřený lidi na vztah, na výsledek, nebo tam máte v tom týmu, nebo máte sportovce, jo, kteří jsou extrovertní, introvertní, někomu potřebujete dát víc času, jo, někdo vám to, některé ty věci rozbalí hned. A my někdy pozoruju ještě dneska trenéry, kteří dělají tu chybu, že jednají s tím sportovcem plošně. Oni s ním jednají takový, jako je on. Jo, a nechápe vlastně tu potřebu toho sportovce, buď že potřebuje víc času na něco, anebo že je jinak zaměřený. Jo, ta psychologie toho sportu je hlavně za nás je u kontroly vlastních emocí. Kontrolovat nejdřív sebe a když kontroluji sebe, tak potom jenom tím, že kontroluji sebe, tak vlastně to učím ty ostatní. Jo, vlastně učíte vzorem, učíte tou nápodobou jenom tím, že vy jste nad věcí, tak vlastně pomáháte vlastně těm sportovcům. To vlastně jakým způsobem, já se přimlouvám za to a mám to vyzkoušené i teď ve své praxi, že jedna otázka je víc kolikrát, nebo dobře trefená otázka je víc než hodina vysvětlování. Protože oni stejně většinou po určitý době už neposlouchají. A až nakonec, když se to všimněte si, jak si mám ten pocit, že se to otáčí, teprve potom jsme ti sportovní odborníci. Tak, to znamená, podle nás tím skutečný lídr má sociální a emocionální zralost, chápe svoje jednání, chápe to, že on svým jednání a tím, jak vystupuje, vlastně ovlivňuje to okolí a ovlivňuje i toho sportovce. Sebevědomí, sebeřízení, zajímavé, že tam to je vždycky to slovo sebe. Je strašně důležitý o to. Když budeme posouvat my sami sebe a budeme pracovat na sobě, tak budou s vámi chtít pracovat i ty sportovci. Kdo na sobě pracuje, kdo se posouvá, tak kolem něj se lidi posouvají, protože to zrcadlí. Tak. Já bych to ukončil tím,
Půjčil bych si dva úžasný taky lidi, jejich knížky se mi hrozně líbí, Konráda Lorence a pana Koukolíka, předpokládám, že tuhle kapacitu určitě znáte, kteří říkají, že učení je možné jenom v prostředí, které je zbavené napětí a že jestli chcete někoho naučit, tak ho musíte nejdřív hodně dobře poznat. No, já se ještě poslední věc si neodpustím, když se moc omlouvám, jestli protahuju, ale my si třeba u nás myslíme, že stejně jako rodiče, tak i trenéři, my tak jako lehoulince řadíme do dvou jako kategorii, i když je to trošku přísný a nikdy to tak jako úplně přesně není. A říkáme, že buď je trenér tesař, který má jasnou představu o tom, jak to všechno jako má vypadat a teď tam přitesává vlastně toho sportovce, anebo třeba rodič to dítě, který má pod sebou, anebo jsme zahradníci. Jsme zahradníci, kteří chápou to, jaký má konkrétní sportovec potřeby, co všechno potřebuje pro to, aby rostl, a jestli potřebuje čas, tak mu dáme čas. A samozřejmě jiný podhoubí dáte pod smrček a jiný podhoubí dáte pod růži. A já si myslím, že tohle je obrovský umění moderního sportovního trenéra. Že trenér podává výkon, že umí kondici, techniku a taktiku, ale to, co já dneska považuji za klíč, jo, je, že emoční stabilitu, jo, a že trenér chápe vztahovou dynamiku. To je podle mě jako klíč. Tak já poděkuju, omlouvám se, pokud ani jsem se nedíval, jestli jsem to stihl. Já jenom dám jednu minutu video, který by na to dalo razítko, protože se mi strašně líbí. Já jsem viděl mistrovství světa v házené a tam mě ten japonský trenér totálně uchvátil, protože Japonsko potřebovalo porazit favorita, potřebovalo porazit Dánky, jestli jsem pletu, nebo Norky, teď se nejsem úplně jistý. A vedli o gól asi 27 vteřin před koncem. Tohle je timeout, který oni si vzali. A představte si situaci, že pokud to utkání zremizujete, tak z toho mistrovství světa tak končíte a odjíždíte domů. Oni potřebovali nutně to utkání vyhrát. A mně přijde úplně fascinující, jakým způsobem vlastně 27 vteřin před koncem ten trenér ten timeout vedl. Tak se podívejte. Já jsem právě přemýšlel, jestli zkusí ještě tu variantu na dvě pivotky, tak přijde mi, jak kdybys tam domlouvali, jestli zkusí nějakou nahazovačku nebo nějaký signálek a uvidíme, jak to dopadne. Yes, ano. Docela mě to zajímalo a opravdu to v tu chvíli bylo tak, že ten trenér dal prostor těm hráčkám pro to, aby si oni si vlastně rozhodli o tom, kterou z těch situací tě potom jako zahrát, a ty holky se na tom nemluvili sami. To, že trenér dokázal ustoupit o ten krok dozadu a i v tom posledním kolečku vlastně odstoupil od toho týmu a nechal to na tom týmu, samozřejmě to nejde hned, samozřejmě to je jako budování nějakého vztahu mezi nima, to neuděláte okamžitě, nemůžete to udělat zítra. Ale musím říct, že tohle to, co jsem dlouho neviděl, a klobouk dolů, v jaký situaci dokázal ten trenér dát tu důvěru a poodstoupit vlastně od toho týmu, nechat to na nich, za mě to má palec nahoru. Já se vám moc omlouvám za ty 4 minuty, nezlobte se. Na dva? Jo, dobře. Vůbec nic se neděje, moc děkuju. Máme čas možná na jeden krátký dotaz, tak jestli něco z publika, jeden krátký dotaz. Zatím nic, na slajdu zatím taky nic, tak nevadí, moc děkuju, Davide, a potom uvidíme později, jestli nějaký dotazy budou. Tak měli jsme tady ochutnávku moderní přístup k řízení sportovců a druhým přednášejícím vítá vás tady Katka Vejvodová. Děkuji. Už jsem taky v krátkosti malinko něco řekla. Katka pochází z tenisu.
A napřed tenis hrála, pak ho trénovala, jestli ho správné informace. Paralelně ano. K tomu trénování stihla vystudovat dvě vysoké školy v Americe a její vzdělání v oblasti sportovní psychologie je tedy tady odsud. Možná i z toho důvodu, že v Čechách taková možnost vůbec není, ale to už necháme možná na jiný příběh a jiný povídání. Takže vzdělání teda skutečně vysokoškolské. A už jsem taky říkala, že Katka s několika našima sportovcema spolupracuje dlouho, dokonce kdo jste poslouchal naše podcasty pod Křídlisovi, tak tam má moc hezký podcast s Markétou Nouš s Lukovou, tak možná by bylo hezký si ho znova oprášit, připomenout. A na mě působí Katka velmi tak jako klidně, přitom obrovsky přátelsky a vždycky dává každému jako obrovský prostor jako proto si říct ty svý názory nebo ty svý pocity, byť to z něho třeba leze docela dlouho. Vždycky hrozně baví, že nechá člověka domluvit, což já třeba tolik neumím. Nad rámec toho, že pracuje s vrcholovými sportovcema, trenérama, má i taky speciální kurzy pro děti a jejich rodiče, ale kvůli tady tomu dneska úplně nejsme. My jsme tady kvůli vrcholovému sportu a já, když jsem se jí ptala, co vlastně ona považuje za takový jako důležitý, možná i pro sebe téma nebo pro ty sportovce, tak jsme se dohodli na nějaké té sociální inteligenci, emoční inteligenci, emoce, takže teďka bude to trošku zřejmě o emocích. Já jsem tu přednášku ještě neviděla, tak se na ní moc těším a Katka, člen číslo 2 a vůbec to neberte, prosím, jako pořadí z hlediska nějakých priorit. My jsme velmi váhali, jak to pořadí těch jednotlivých speakerů udělat. Nakonec jsme se rozhodli k takové té genderové korektnosti, že se vždycky ti jednotliví speakři takto mění a zároveň jsme a potom takticky velmi dobře odhadli, že Honza Procházka bude mít zpoždění, takže proto jde jako poslední. Tak už vás nechám si užít přednášku Katky Vejvodový. Děkuji, Lenko. Děkuji moc za pozvání. Já jsem tady za společnost naší Sportlead a děkuji Davidovi, že mi nahrál svoji přednáškou, protože přednáška bude opravdu o emocích, protože za tu dobu, co tu práci svoji dělám, tak mám pocit, že ta emoční inteligence je opravdu důležitá a klíčová a kdo s ní pracuje, tak se posouvá ve sportu a ve finále dosahuje těch nejlepších možných výsledků a je potom hezký to sledovat u těch klientů. Takže to je téma dnešní. Lenka mě představila docela obsáhle, takže já možná jediný, co bych dodala, je, že mám 3 děti, což vnímám jako docela důležitou roli ve svém životě, protože mě to obrovsky obohacuje i do práce. Vlastně v rodičovství vnímám tu sportovní psychologii jako obrovsky užitečnou, protože i díky tomu mám pocit, že díky tomu, co vím ze sportovní psychologie, tak jsem často schopná ustát ty někdy náročné situace s dětma doma, takže si to tak jakoby trénovat a testovat ty věci. Takže to je super. Sportovní psychologii, jak už Lenka zmínila, jsem vystudovala na Floridě. V současné době působím v Čechách jako místopředsedkyně Asociace psychologů sportu a zároveň mám i koučovací certifikát, takže tolik asi k tomu. Už jsem zmiňovala naši společnost Sportlead, kde taky máme kurzy pro trenéry, kurzy pro sportovce. Spolupracujeme i s různými sportovními kluby, i svazy. Díky tomu, že ve společnosti nás je víc, tak právě můžeme zvládnout i obsáhlejší projekty. A je to byla vlastně jedna z mých motivací jít do nějaké společnosti, protože když člověk působí sám, tak ačkoliv ta práce je super, člověka to baví, tak potom mu je třeba líto, že nemůže zvládnout tolik toho, co by chtěl a potřeboval, protože to prostě časově není možný. Takže i proto jsme vytvořili naši společnost. Tam teda v současné době, jak už jsem zmiňovala, máme různé kurzy, ale zároveň připravujeme sportovce na jejich vrcholné akce z hlediska individuální přípravy, ale i působíme i v týmových sportech. Tak, dneska David zmiňoval 20 minut, je to docela hrana, je to náročný, obzvlášť pro to téma, který jsem si vybrala, ale pokusím se vám tady nastínit jednak, co to je emoční inteligence, proč je důležitá právě pro sportovce, pro trenéry a pro rodiče a trošku nastíním, jak se na ní dá pracovat
ale o tom bychom si mohli povídat hodiny, spíš i dny a možná i týdny. Tak, jdeme na to. Takže emoční inteligence je to, bych řekla, relativně nový pojem, protože je to zhruba od nějakých 90. let 20. století. Přišel s ním Daniel Goleman, psycholog, a v podstatě taková premise základní je, že základem spokojeného života je uvědomění sebe sama, jak už tady zmiňoval David, svých pocitů, svých potřeb a vlastně následná práce s tím. Protože my, aby jsme v tom našem životě se mohli řídit tam, kam chceme a mohli jsme dosahovat cíle, který si usmyslíme, tak musíme nejdřív dobře vědět, jak se u toho cítíme v různých momentech svého života, co potřebujeme, co nás brzdí. A dokud si sami sebe nezačneme uvědomovat, tak dost pravděpodobně se k tomu cíli budeme prokousávat trošku hůř. On to už kdysi řekl chytrý Aristoteles, máte to tam v angličtině, knowing yourself is the beginning of all wisdom. Takže ten člověk, který se pozná, tak opravdu v tom životě může být potom spokojený. Proč ve sportu? No, jednak si myslím, že sport je určitě o emocích. Občas na přednáškách se s trenéry nebo třeba i se sportovci dostávám do diskuzí k tématu, jak moc nechat ty emoce proudit, jak moc je kontrolovat, protože potřebujeme samozřejmě koncentraci. A za chvilku si vysvětlíme, jak ty dvě věci spolu souvisí. Sport je zároveň takovou imitací života. A to mě osobně se hrozně na tom líbí, že právě díky tomu sportu my vlastně můžeme se učit věci, které potom můžeme využívat v běžném životě a žít díky tomu šťastný a naplněný život. Protože v tom sportu zažíváme prakticky při každé příležitosti, když s někým soutěžíme, chceme dosáhnout něčeho, tak samozřejmě prožíváme různé emoce a můžeme si zkoušet, jak se s nima dokážeme vyrovnat, jak s nima budeme pracovat, co s nima uděláme. Emoce samozřejmě mohou taky dramaticky ovlivnit ten náš výkon, a to ať už pozitivně, tak i samozřejmě i negativně. Zase si tak trošku nastíníme, jak to s tím vlastně je. Tak, máme tady nějaké sportovce, máme tady i trenéry, takže proč by to pro vás mělo být vůbec důležité? Jak už jsem zmínila, pokud si neuvědomujeme sami sebe, co prožíváme, co v životě chceme, jaké jsou naše hodnoty, tak těžko budeme dělat pravidelně dobrá rozhodnutí a těžko budeme dosahovat svého potenciálu. Takže takové to sebepoznání je opravdu klíčem k tomu, aby jsme v tom životě žili tak, jak chceme a jak potřebujeme. Pro sportovce je důležité si uvědomit, že takový sportovec, který se bojí selhání, což samozřejmě je celkem běžné, bych řekla, ale pokud o tom ten sportovec neví, neuvědomuje si to, což se taky často stává, tak se toho ale ani nikdy nezbaví, nenaučí se s tím pracovat, protože pokud o něčem nevíme a v tom našem životě se to děje, no tak samozřejmě s tím ani nemáme potřebu nic dělat, protože prostě nevíme, musíme to dostat do toho vědomí, abychom s tím mohli pracovat a abychom nevědomky nesabotovali ty svoje výkony. Podobně to může být ale se sportovcem, který se bojí úspěchu, protože někdy i takový úspěch může být děsivý. Ono velice často, když člověk pracuje s těmi sportovci, tak mi přijde, že není třeba až tak těžké dosáhnout nějakého cíle, který tam jako visí a je to pro sportovce hodně, hodně důležitý cíl a takový ambiciozní. A potom, když se to povede, tak to je teprve ta těžká chvíle, vlastně obhájit ty svoje dobré výsledky, protože najednou ten tlak, ty očekávání, všechno je to mnohem vyšší a už může být mnohem, mnohem náročnější to ustát. Co s trenéry? No, trenér, který má vyšší ambice než sportovec, což se občas taky stává, tak ho nebude nikdy schopen plně vnímat, protože se třeba vytočí, když uvidí, že najednou nemaká tak, jak by měl. A pokud jsme zahlceni svýma emocema, tak už zase máme menší kapacitu vnímat toho druhého člověka a vidět, co potřebuje a vlastně snažit se mu pomoct, být tam pro něj potom. Stejně tak trenér, který svému svěřenci třeba nevěří, který pochybuje třeba o tom, že ten svěřenec maká naplno, tak s ním nikdy nevytvoří ideální tým. A to samozřejmě může být taky problém. A tím nemyslím tým, jakože jsme u týmového sportu, ale klidně v tom individuálním sportu, protože už jenom vztah trenér a sportovec
tak to už je takový mikrotým. A je důležitý, aby v tom vztahu byl respekt, aby tam byla důvěra a aby tam byla upřímnost. A potom teprve může celý ten systém fungovat tak, jak potřebujeme. Sebeuvědomění, už to tady David taky zmiňoval, takže sebeuvědomění zvyšuje vnitřní klid, protože člověk ví, co od sebe může očekávat, ví ty svoje silné stránky, svoje slabé stránky, ví, o co se může opřít. A potom samozřejmě i ta sebedůvěra toho sportovce anebo i trenéra může být vyšší. V té sportovní psychologii a mám pocit, že i v tom koučování to často vnímáme i třeba v těch vzdělávacích kurzech pro trenéry, takže ty sportovci mají nějaký potenciál a mají dosahovat nějakého potenciálu a my jim v tom máme z pozice trenérů třeba pomáhat, ale vlastně stejně tak svého potenciálu dosahuje trenér. Takže vy všechny ty informace, všechny ty techniky, které se člověk v rámci sportovní psychologie může naučit, tak můžete v roli trenérů aplikovat na sebe a jak už David taky zmiňoval, tak když budete ladit sebe, tak ty svěřenci tím budou automaticky ovlivněni a bude to všechno líp fungovat. A sebe kontrolovat můžete, svoje svěřence moc ne. To je spíš na nich už potom. Emoce jsou samozřejmě součástí každého výkonu. Určitě máme emoce příjemné, můžeme mít radost, třeba můžeme se na něco těšit, ale taky samozřejmě nepříjemné. A paradoxně i ta první, i ta druhá skupina nám můžou pěkně pokazit výkon. Protože my, když se dostaneme do intenzivních emocí, ať už to jsou emoce dobré, jakoby příjemné, anebo nepříjemné, tak najednou může začít pokulhávat naše koncentrace. Vysvětlíme si za chviličku, jak. Je důležitý, jak moc si těch emocí všímáme. Protože pokud si je nevšímáme, tak pak s nimi těžko asi budeme moci i pracovat. Zároveň je důležité uvědomovat si to, jak ty emoce, vlastně jaký mají vliv na naše fyziologické prožívání. Protože jsme ve sportu, samozřejmě ty výkony podáváme svým tělem, takže potřebujeme, aby to tělo fungovalo tak, jak jsme zvyklí. Jenomže soutěž je, já trošku říkám, jako, tak trošku jiná disciplína než ten trénink, protože ty psychické nároky nikdy v tom tréninku nenasimulujete. Takže to opravdu se dá trénovat potom jenom v těch soutěžích jako takových. Řekla bych, že obecně žijeme ve společnosti, kdy si opravdu minimálně všímáme toho, jak ty emoce, jaký dopad mají na naše prožívání, jak se cítíme, jak to ovlivňuje tu fyziologii. Většinou to začneme vnímat až ve chvíli, kdy opravdu už třeba teče do bod, kdy se cítím už fakt hrozně jako sportovec, že třeba začnu tuhnout, klepat se nebo něco takového. Ale do té doby většinou to až tak moc nevnímáme. Není to teda jenom o nervozitě, vzteku a strachu. To jsou takové ty emoce, které občas sportovci nebo trenéři jsou schopní zmiňovat v prvních sezeních, ale emocí je opravdu moc, moc. Jak to s tou koncentrací a s těmi emocemi teda je? Když to vysvětlím velice jednoduše, tak vlastně náš mozek má pro naše potřeby dvě důležitá centra. Tím prvním centrem je tady za čelem vlastně ta přední část mozku, která je zodpovědná za naši koncentraci. To znamená, my když se soustředíme na výkon, jsme takový jako opravdu prostě soustředění, tak tady to centrum je hodně, hodně aktivní. Ve chvíli, kdy se začneme dostávat do emocí, tak začne být aktivní to druhé centrum. Tomu se říká amygdala, to modré. A problém je v tom, že vlastně tyhle dvě centra neumí úplně dobře fungovat společně. Takže ve chvíli, kdy já se dostanu do emocí, do opravdu intenzivních emocí, tak ta moje koncentrace začne vypínat. A funguje to i obráceně. Takže když se člověk naučí nějaké techniky na udržení vlastně té koncentrace, na toho udržení toho koncentračního centra, tak potom je docela vysoká pravděpodobnost, že ty emoce nevyšplhají do nějakých intenzivních, řekněme, hladin, ale že je udržíme na úzdě a budeme schopni třeba zůstat v tom zápase nebo závodě nebo cokoliv se odehrává. Takže to je taková hlavní podstata vlastně stresové reakce. A každá soutěž, každý závod, každý zápas je do velké míry o stresu. Protože chceme vyhrát, je to pro nás důležité, takže ten stres je prostě součástí.
Psychické selhání ve sportu teda nastává často v důsledku právě toho, že jsme zahlceni vlastníma emocema. Když tohle člověk pochopí, začne to vnímat, začne poznávat ty své emoce a přicházet si třeba i na ty spouštěče různý, tak potom začne vnímat líp ty souvislosti a najednou si mnohem líp ten člověk rozumí. A když se naučí ještě nějaké mentální techniky, jak s tím pracovat, tak potom opravdu jsou vidět hezky ty změny a to, jak najednou ten člověk třeba je schopný ustát ty stresové situace. Jak se na té emoční inteligenci dá pracovat? David zmiňoval, že to není nic jednoduchého, s tím bych určitě souhlasila. Myslím, že je to mnohem náročnější, než třeba pracovat čistě na koncentraci nebo na tom, co se nám honí hlavou, jakoby v tom vědomí. S tou emoční inteligencí to je velice často práce na delší trať, ale zároveň je tam hodně k poznávání a když to člověka jako začne zajímat a oblíbí si to, tak to může být hrozně zajímavý. Můžeme ji zvyšovat teda tu emoční inteligenci jednak zase tím, že se o tom něco naučíme, takže kvalitní edukací, dál samozřejmě mentálním tréninkem, to znamená naučením se toho, jak pracovat s koncentrací, jak pracovat s myšlenkama, s představama, jak využívat třeba dech na sklidnění sebe sama a podobné techniky. No a pravidelná sebereflexe je k tomu samozřejmě důležitá, to znamená jednak se připravovat nějakým způsobem na soutěže, ale zároveň si zpětně vyhodnocovat, jak jsem se cítil nebo cítila, co mi vyhovovalo, co mi nedělalo dobře a vlastně zvyšujeme to uvědomění toho, co potřebujeme a jak nám v tom je. Jak už jsem zmínila, tak většinou selháváme v soutěži, do velké míry proto, že ty podmínky prostě v tom tréninku opravdu nikdy nasimulovat nejdou. Samozřejmě můžeme si vytvořit nějaký tréninkový zápasy nebo něco takového, nebo závody, ale prostě vždycky to bude jiný v tom opravdu důležitým. Takže když člověk potom pracuje na těch psychologických nebo mentálních dovednostech, tak samozřejmě i zvyšuje svoji šanci a připravuje se na ty důležité události, tak zvyšuje tu šanci, že vlastně tím tréninkem bude schopen potom v té krizové situaci nebo v tom stresu, v té soutěži, je schopen využívat a ustát to těžké. V tréninku se teda zabýváme většinou hlavně technikou, že jo, fyzickou kondicí, trénujeme prostě to tělo, do velké míry samozřejmě asi taktikou, ale ta psychika je tam rozhodně tady z těch 4 domén určitě nejmíň obsažená. No a v tom zápase tam se dostáváme najednou do toho, že právě ta taktika a psychika jsou důležitý. Protože fyzicky většinou, pokud se bavíme o nějakém profisportu, jsou všichni natrénovaní skvěle. Ten fyzický trénink už je daleko a opravdu se tam hledají minimální rozdíly, jestli vůbec nějaký mezi 1. a 10., 20. Z technického hlediska většinou je to velice podobný, ale ten zápas nebo závod potom může dělat právě ta taktika a psychika, kde díky tomu, že někdo se tomu věnuje víc, někdo míň, tak tam vlastně ty rezervy můžou být větší a může to rozhodnout o tom, jestli se nám podaří vyhrát nebo ne. Když to vysvětlím ještě tady na takovém malém grafu, tak představte si třeba nějakého fotbalistu, když jsme byli u fotbalu, tak fotbalistu, který je v zápase, to je ta hlava naznačená v prostřed zápasu třeba, ten fotbalista udělal už nějaké chyby, no a problém z psychického hlediska může nastat právě ve chvíli, kdy on se třeba zasekne na nějakém momentě, kde udělal chybu. Jo, že o tom začne přemýšlet a vlastně pořád se mu to vrací, třeba se bojí hrát i dál z hlediska toho, co mu řekne třeba trenér nebo někdo jiný. Takže je vlastně zaseklej v minulosti. Může se taky stát, že začne přemýšlet o tom, jak to dopadne. Jo, jestli se to podaří, nepodaří, jaký to bude. A vlastně v tu chvíli není v tom přítomném okamžiku. Ale každý sportovec, aby podával ten svůj optimální výkon, tak potřebuje být v tom přítomném okamžiku. Takže důležitý je to časové hledisko, aby si sportovec mohl uvědomit, že se třeba nesoustředí zrovna na to, co se děje a dokázal se vracet do té přítomnosti. Stejně tak neužitečný z hlediska té naší mysli je, když člověk řeší věci kolem. To znamená třeba nějaký blbej rozhodčí, když něco pískne nebo něco.
Nebo to může být, když věci v týmu třeba neklapou, nejsou tam dobrý vztahy, jak taky David zmiňoval, tak to může tížit toho sportovce a toho může rušit v tom zápase, protože se tam necítí dobře a přemýšlí o tom. A nebo třeba to můžou být jiný problémy doma nebo v osobním životě. Jo? A všechny tyhle tendence, které každý sportovec nějakým způsobem má, protože nejsme trénovaní v rámci té psychiky odmala na to, aby jsme tohle uměli, vlastně být v tom přítomném okamžiku a řešit sebe, tak všechny tyhle věci, které se tam dějou, tak ten výkon potom vlastně brzdí. Takže my se ideálně potřebujeme dostat do toho, že ten sportovec bude řešit ten přítomný okamžik, bude řešit sám sebe, ideálně si bude ještě věřit, tohle je takový náznak sebedůvěry. Pokud je to týmový hráč, týmový sport, tak bude cítit podporu toho týmu a zároveň bude mít nějaký svůj jasný cíl, po kterým si půjde a vlastně bude vědět, čeho chce dokázat, co chce dokázat a co pro to musí udělat. Takže ta naše mysl má tendence utíkat a my ji chceme brzdit, dostávat ji zpátky do přítomného okamžiku a zpátky k sobě. Pozitivní emoce tam za mě být můžou, ale rozhodně bych s nima byla opatrná. Protože jak už jsme zmiňovali, tak každá emoce ten výkon může rozhodit. Už jenom na závěr, základní techniky mentálního tréninku, ty vám tady jenom vyjmenuju. Vnímám, že to je těchto 5 věcí. Vlastně naučit se pracovat s těma cílema, opravdu efektivně. A stanovit si cíl dobře není zase až tak jednoduchý. Když přijde sportovec nebo trenér na první sezení, tak z 99% mluví o výsledcích, jako co chce dokázat z hlediska toho výsledku, ale velice málo sportovců nebo i trenérů je schopno říct potom, co pro to musí udělat a jako zamyslet se nad tím opravdu do hloubky a vědět, jaký kroky podniknout, aby se to podařilo. Práce s koncentrací je obrovsky důležitá, práce s myšlenkama, práce s vlastním dechem a taky práce s představama, protože to je taky jedna z top technik, která vás může opravdu připravit na ty vrcholné soutěže a je mnoho příběhů, který ukazují, jak olympijský vítězové nebo mistři světa se připravovali na ty důležité události třeba rok dopředu, načetli si to prostředí, ve kterém měli soutěžit a vlastně celý rok klidně si představovali, jak dosáhnout toho svého cíle, až se jim to potom podařilo. No, co na závěr? Se podívám na čas. Dobrý, ne? Je důležitý uvědomit si, že každý sportovec, ale samozřejmě i trenér je člověk v první řadě. A díky tomu, že jsme lidi, tak prožíváme. Nejenom myslíme, ale prožíváme a to naše prožívání je hrozně důležitý. Když ty naše emoce začneme vnímat, tak se začneme mnohem víc uvědomovat a budeme schopni se lépe řídit a dostat k těm cílům, který si vytyčíme. Je důležitý teda se s tím naučit pracovat, jak už jsem zmiňovala. V pozici trenérů to vnímám tak, že je důležitý, abyste ty svoje sportovce mohli hlavně vnímat, protože pokud budete zahlceni těma svýma emocema v různých situacích, tak potom nevnímáte toho sportovce, zároveň ten sportovec moc nevnímá vás, protože se z toho má obavu, že vás zrcadlí to zpátky. Takže aby tohle mohlo fungovat, tak tohle je základ. No a v roli sportovců, potom díky tomu, že si ty emoce uvědomujeme, tak můžeme mnohem líp ten svůj život řídit, ať už na rovině té tělesné, anebo potom i na rovině toho, že se nám prostě podaří dosáhnout toho cíle. Důležitý je užívat si ten sport naplno a věřím v to, že díky té emoční inteligenci a díky tomu, že se to člověk začne uvědomovat, jak se vlastně cítí v těch různých situacích, tak potom i to prožívání, ten prožitek z toho je samozřejmě mnohem, mnohem větší. Emoční inteligenci vnímám jako takovou klíčovou složku, ať už v týmových, tak v individuálních sportech. A myslím si, že je důležitá jak pro sportovce, tak pro trenéry, tak pro rodiče, k těm ale teď mluvit nemusíme. A zároveň myslím, že i pro funkcionáře, protože, jak jsem zmiňovala, jsme lidi a ta sportovní psychologie je skvělá v tom, že ty principy jsou univerzální a může nám to pomáhat opravdu všude. A stresový situace v dnešní společnosti věřím, že prožívá každý člověk, protože doba je tak uspěchaná, že to bez toho úplně moc nejde.
Tak a to je za mě vše. Děkuji za pozornost. Tak já taky moc děkuju, Katce. Jeden dotaz, jestli někdo. Zatím jste se stali takovým pasivním publikem, tak doufám, že vám to nevydrží dokonce. A moc děkuju, Katko. A aby jsme dodrželi teda ten časový protokol, tak už tady mezi námi přivítám Vojtu Hačeckýho. A než dorazí, tak zkusím něco krátce k Vojtovi. Možná ho ještě znáte mnozí jako cyklistu, reprezentanta České republiky. On to zase tak dávno není, že Vojto? A pak mnozí, co chodíte na zátěžové testy nebo sportovní prohlídky k Jirkovi Dostálovi, jste ho tam zatím vydívávali jako zátěžového fyziologa nebo testera těch jednotlivých nešťastníků. A jak už jsem trošku říkala, ten jeho život a běh se pomaličku mění a teďka měl chuť se v těch následujících letech posouvat do role mentálního kouče, takže absolvoval všechny potřebné kurzy akreditované, tak aby se jim stal a už několik sportovců úspěšně u nás koučuje. Za mě, pokud mám jako něco říct k Vojtovi, tak mě vlastně vždycky, když se s ním bavím, strašně jako překvapí, jak mě několika otázkama úplně jako rozmluví do takové jako vlastní osobní roviny, což se mi stává jako strašně málo kdy vlastně s nikým. A jako nevím, jak to dokáže, ale prostě vždycky si pak řeknu, ježišmane, teď já jsem chtěla pracovat a už 10 minut tady mluvím o sobě. Tak něco v tom chlapci je. A dneska se rozhodl vám prezentovat téma, který se týká motivace. Sám to považuje za velmi důležitý a vím, že i několik sportovců, který měl v péči, to téma řešili poměrně intenzivně, ale stejně tak řeší. A tady si to dokonce napsal mezi své silné stránky, rozhodovací a vztahová témata, to mě přišlo moc zajímavý. Práce se stresem a s energií, to si myslím, že je taky věc, která se týká mnoha z nás a tu si tady taky napsal. Tak Vojto, je to tvoje, jsou tví, všichni v sále i ty na onlineu a zase těch šibeničních 20 minut. Čas je takový, jaký máme vyhrazený, každým pádem krásně dobrý den. Já jste, mám to přepínátko. Já jsem to nazval mentální přípravu sportovce. Každým pádem něco trošku o mě a pak se hodně utlumím a začnu mluvit o té motivaci jako takový. Já jsem bývalý sportovec, živilo mě asi 15 let cyklistika, jak už na Dukle nebo na Olympu. A či vlastně pro většinu z vás to může připadat si jako individuální sport, tak někde mezi lety 2005-2010 jsem měl až jako 100-115 závodních dní za rok, což je v celku dost intenzivních jako let, kdy asi ani tomu tréninku není čas se úplně věnovat a je tam spoustu intenzivních zážitků. Ať už je to nějaká pomoc vlastně principiálně vlastně právě těm týmovým spolujezdcům, tak potom si udělat i nějaký ten vlastní výsledek, což se mi nějakým způsobem dařilo. Jsem mistr Evropy do 23 let, více mistr světa na dráze, 6 let za sebou jsem byl aspoň vždycky aspoň do nějakého 6. místa. A roku 2018, když jsem se jako rozhodl, že s tou cyklistikou skončím, tak jsem dostal příležitost pracovat v Centru sportovní medicíny u Jirky Dostála. Úplně jsem to celý otočil, stoupnul jsem si do laboratoře a začal jsem všem říkat, co mají dělat. Že? Což on to úplně jako nefunguje. A kdo v tomhle věku by chtěl říkat člověku, který 30 let se nějakému sportu věnuje, co má se svěřencema dělat, by neuspěl. Každým pádem já jsem se k té věci snažil přistupovat vždycky nějakým způsobem komplexně a začít vlastně o tom tréninkovém procesu přemýšlet vlastně o jako nějakým vývoji přirozeným, o procesu, který trvá vlastně non-stop 24/7. A když jsem se nějakým způsobem proniknul jsem původně do nutrice, pak jsem nějakým způsobem se začal věnovat víc té fyziologii, do té nutrice už ještě tehdy, když jsem závodil, protože s Jirkou jsem spolupracoval asi 6 let už předtím, jako jsem se sám sebe trénoval. Pak se vám začnou hromadit případy, kdy vlastně máte lidi, kteří jsou fyziologicky na tom úplně skvělé, mají nádherný čísla v laboratoři a nějak to neprodávají. Že? Nějak to v tom závodě nejsou schopní nebo v tom zápase prodat. Tak mě začala zajímat i ta další stránka věci. Do toho
Já to tak vlastně zpětně můžu říct, hodnotím velice pozitivně pro mě covid a všechny různé restrikce a pouzavíraný sportoviště, protože mě se nás chytla příležitost mluvit se sportovcema, který v tu chvíli úplně ztratili jakoukoliv náplň. Protože jsme zdravotnické zařízení, tak nás zavřít nemohli, tak jsme se nějakým způsobem snažili, jsme tomu sportu dál pomoct, nabídli jsme nějaký trenažéry a tak dále, a aby ty sportovci nějakým způsobem mohli aspoň se udržovat. A pro mě se z toho stalo nějakých 12 až 16 hodin denně intenzivních rozhovorů se sportovcem vlastně o jejich vnitřních motivacích a o tom, jako co budou nebo nebudou dělat. Což mě začalo vést víc k tomu, že bych vlastně se tomu chtěl věnovat víc. I té mentální stránce přípravy a vlastně už tam jsem se učil nějakým způsobem poslouchat. To trošku rozvedu za chvíli. Protože ještě máme definici nějakého mentálního coachingu a u nás je ten problém už začíná nějaký legislativě, protože mentálním coachem se může nazvat reálně kde kdo a nepotřebuje k tomu ani žádný reálně certifikát. Existují ty akreditovanější, řekněme, certifikáty nebo kurzy, kde se bavíme aspoň o nějakých desítkách hodin, ale říct, nazvat se mentálním coachem v tuhle chvíli může beztrestně úplně kdokoliv. Tak jak to učili mě v tom coaching centru tady v Praze, tak a já jsem za to vlastně vděčný, že jsem to mohl absolvovat tam, když vidím jiný kurzy, tak je vlastně jenom nějaká podpůrná součást procesu vývoje jedince. Naučit vlastně ty lidi hledat ty zdroje sami v sobě, přímo nějakou zodpovědnost sami za sebe a trošku vlastně začít přemýšlet jinak o tom světě jako takovým. Zaznělo tady, že vlastně u nás, jako v České republice, se o tom mluví jako o relativně nový součásti přípravy, o mentální přípravě. Ten prapůvod je někde v roce 74. Tež počítám 50 let zpátky. To je půl století a přijde mi to relativně dlouhá doba na to, aby se zapracovalo dřív. Na druhou stranu aspoň to mělo příležitost i ten mentální coaching. A teď bych se možná opravil, já mluvím o mentálním coachingu, ale coaching jako takový je prostě jedna disciplína. My sportovci to máme zafixovaný jako mentální coaching. Tou koučovacím centru jsme našli asi přes 100 dalších různých přízvisek coachingu jako takového. Ale pořád je to vlastně, coaching jako takový pořád jenom pracuje s motivací, s hledání a posilování motivace k určitým činům. Úplně skvěle to už vidět na biznisových modelech, jedno jestli se budeme bavit o nějakých korporátech nebo firmách, je velký důvod, proč si manažeři nadnárodních firm platí svoje vlastní kouče a teď jenom pro představu bavíme se o 10 000 za hodinu, co jsou ochotní dát tomu mentálnímu kouči jako manažeři, protože si ty hodiny cení. Což zrovna teda, jako, když si uvědomíme, kolik bere psycholog, je skoro škoda, že? Ale tak bohužel svět. Takže opravdu ten původ toho mentálního coachingu se datuje někam do toho 74. roku. A ty principy koučování, tak jak to vidím já, a tak jak se k tomu snažím přistupovat já, jsou hlavně o budování nějakého bezpečného prostředí, kde coach, potažmo v tu chvíli já, vlastně úplně ustupuju do pozadí a ta priorita je v tom klientovi. Teď je zapotřebí si říct, co, když se bavíme tady na půdě toho Vysokoškolského sportovního centra, kdo je klient reálně a jaká je zakázka toho koučování, jestli v tu chvíli je to, že koučuju jenom sportovce, anebo jestli koučuju trenéra a sportovce a už v tom mám ten vztah. A jestli je to koučování čistě jenom k výkonu, anebo jestli je to nějaký, řekněme, životní koučování a jsou tam nějaký složitější témata toho daného jedince. A oboje se dá koučovat, ale ke všemu se musí přistoupit potom trošku jinak a je zapotřebí si vlastně na té úvodní hodině případně rovnou definovat, co je cílem celého toho koučování a jaký informace případně budou jak k trenérovi, nebo jestli budou informace, které
si ten sportovec případně bude chtít nechat jakoby pro sebe a jaký další bude postup. To jako za mě jako za kouče je rozhodující i právě v rámci toho budování té důvěry. Aby tam ta důvěra byla, aby to koučování opravdu fungovalo a vedlo k těm tíženým cílům, ať už těm výkonnostním nebo těm životním, protože jak jsem říkal, že se k tomu snažím přistupovat celkově, tak i věřím tomu, že pokud ten sportovec začne být šťastnější v tom životě a odbourá ten život, odbourá nebo sníží, on asi těžko odbourá v dnešní době, ale sníží to zatížení toho stresu z běžného života, tak výrazně líp bude responzivní na jakýkoliv tréninkový impuls. Tam si odbočíme do té fyziologie a můžeme si rovnou říct, že tělo se adaptuje jenom na největší stresor. Pokud prostě ten člověk zažívá nějaký osobní stres a může to být v rodině, může to být ve škole, vy na něj jako trenér můžete tlačit, jak chcete, ale to tělo stejně na to reagovat nebude. A tohle všechno se dá nějakým způsobem zkoučovat a určitě nějaká podpora komunikace tam za mě by měla být. Tohle jsou nějaký tři základní, řekněme tři P, toho role toho mentálního kouče, pomoc, podpora, posílení. Katka už to tady řekla, identifikovat správně cíl a vůbec si ho umět pomenovat, je ten základ toho koučování. Pokud nevidím, vlastně proč tu danou činnost dělám, a teď se můžu bavit o sportování, můžu se bavit o učení se ve škole a tak dále, tak se mi těžko s tím pracuje a těžko hledám motivaci k tomu, abych to vůbec chtěl dělat. Když já jako coach nějakýma návodnýma otázkama otevřenýma dokážu pomoct tomu člověku identifikovat ty cíle, zase výrazně jednodušejc se tomu sportovci nebo i trenérovi, protože každý máme svoje cíle, může nějakým způsobem jednoduše hledat ta motivace a vůbec další kroky k nějaký akční plán k tomu, co si ten sportovec dokáže vymyslet. S tím, že já jako coach jenom poslouchám, jenom vracím, už myslím, Martin Erickson říkal, že vlastně reálně všichni v sobě máme už dostatek zdrojů k tomu, aby jsme si tu cestu našli. Jenom jsme občas zavřeni v takové nějaké spirále, většinou dost negativních myšlenek, proč něco nejde. A velice neradě hledáme cesty, jak to udělat tak, aby to šlo. Občas se nám ztratí takový to, proč to vlastně reálně děláme. Tady jsou nějaký základní nástroje, ono jich je ještě trošku víc, co by se jako dali v koučování reálně použít. To, co jsem tam nenapsal, to, co za mě reálně jako největší nástroj, je ucho. Schopnost naslouchat. Je to umět se vlastně reálně v tu chvíli pro toho člověka jenom zastavit, být tam pro něj, chvíli ho poslouchat a vracet mu, co sám on říká. To je jednoznačně to, co v tom koučování funguje nejvíc. Jakýkoliv další jako nástroje tady z tohohle, co bych použil, ať už to bude nějaký energetický kolo uvědomění, to je principiálně jedno. Všechno jsou nějaký vizuální nástroje k umocnění zase té motivace, ale pořád musím slyšet já jako coach, že to bude fungovat, že si to na toho člověka nasedne, někdo je vizuální, někdo si potřebuje umět představovat, někdo potřebuje fungovat s nějakýma číslama, kvantifikovat na nějakých škálách a tak dále. Ale vždycky je to o té individualitě toho daného jedince a to si myslím, že je věc, kterou by člověk jako kouč měl umět vnímat. A to, co jsem ještě neřekl, pokud já pracuji jako kouč, tak pracuji vlastně od teď dál. Já pracuji v tu chvíli jenom vlastně s tím, tak jak to je, popíšeme si tu situaci a co můžeme pro to udělat tak, aby to bylo dál lepší, ať už to bude lepší výkon, ať už to bude nějaká větší klid a tak dále. Ale určitě nepracuji s minulostí. S minulostí je tam nějaký nástroj, který mi může pomoct, ale zase posílit jenom pozitivní motivaci vlastně do budoucna. Určitě nemám tendenci zacházet do nějakých psychoterapeutických myšlenek a začít rozebírat, tak si pojďme říct, proč to nešlo. To v coachingu opravdu se jako nedělá.
a já ani nedávám jakoby nástroje, nebo většinou nedávám nástroje, abych říkal člověku, co má dělat. Protože jsme zpátky u toho, že většina těch sportovců už dávno ví, co chce. Jenom je zapotřebí jim to zvědomit. Ten mentální coaching za mě vlastně by měl reálně posílit sebevědomí a začíná to na tom, že si vlastně uvědomím, co chci. Protože no minimálně v polovině případů sportovců, když se zeptám, proč to dělají, tak vlastně neumí odpovědět. A z té poloviny, co umí odpovědět, tak maximálně tak 10-15% to, proč to dělají, bude vlastně u nich vevnitř. Pardon. Bude nějaká jejich vnitřní motivace a většina těch motivací je nějakých externích. A budeme to vlastně v nich už od dětí. Už to, že dětem tleskáme za to, že doběhli první, je vlastně zase externí motivace. A to posílení té vnitřní motivace toho, proč to dělám, vlastně vede opravdu k nějaký dlouhodobé udržitelnosti toho, abych toho sportovce dokázal dostat z ní to maximum jako takový. Ale zase to platí i pro ty trenéry. I ten trenér má nějakou motivaci, proč trénuje. I ten trenér potřebuje fungovat s nějakou pozitivní zpětnou vazbou, potřebuje tam mít nějaké to potěšení. Zvládání stresu, zlepšení výkonnosti, reálně je to i opublikovaný, výrazně víc je to opublikovaný samozřejmě v biznesu, protože ten coaching opravdu nějakým způsobem funguje z efektivnění vedení týmu a tak dále. To je například ta stránka toho pro ty trenéry, protože jako trenéři vedete týmy, ať už to jsou nějaké tréninkové skupiny, když to budou individuální sporty, nebo to budou opravdu týmy. A vede to k zlepšení výkonnosti jak těch firem, tak potom i těch sportovců. Protože původ toho coachingu je někde v tenisu, tak jsem tady jenom vytáhl ještě pár jakoby studií, co jsou udělané primárně na tenistech. Ale jak jsem říkal, ten coach v tu chvíli, pokud já jdu coachovat, tak je tam primárně pro toho klienta a pro to, aby se vlastně mu pomohl dosáhnout těch vytyčených cílů, který si vlastně řekli na začátku ty zakázky. A je to jenom o tom vlastně poskytnout to prostředí pro něj a být tam pro něj jako podpora toho procesu. Pokud by tam bylo něco jako silnějšího, vážnějšího, tak i já vlastně mám tu zodpovědnost vůči tomu klientovi, mu to případně, pokud já to tam ucítím, uvidím, zvědomit a poslat to dál. Poslat to na nějakou další, dejme tomu, psychologickou péči a určitě toho klienta jakoby se nesnaží držet si jako v coachingu, který by reálně nefungoval. A protože jsem věděl, že budeme trošku pozadu, tak si myslím, že k tomu coachingu jako takovému už tady toho zaznělo hodně a není nic lepšího, než to případně vyzkoušet. Tak to byla i taková krásná reklama na mentální přípravu a coaching. Nějaký dotaz k Vojtovi? Někdo rychle teďka zareagovat? Ne, tak držíme pasivitu. Dneska úplnej beton. Tak děkuju moc, Vojto. Tak a vítám dalšího speakera, tak jak jsem říkala, že budeme genderově korektní, tak je to zase teďka žena a je to Terka Vítková. Možná jste si všimli schody v kořenu slova Vítek Vítková, tak to není jenom náhoda. Terka je dcera pana profesora Vítka, kterou svět chvilku tak jako se zatoulala v cizině právě proto, aby mohla vystudovat sportovní psychologii ve světě, protože ona teda paralelně, naprosto geniálně k tomu studuje klinickou psychologii tady na Karlově univerzitě, ale tak, jak asi byla doma trošku i tak jako tlačená do toho sportu, nevíme, možná nám to řekne. A ta její historie je spojená se sportem, je to bývalá basketbalistka dokonce mnoho let a víceméně skoro celou svoji kariéru pod USK naším.
tak si myslím, že k tomu sportu má blízko nejenom, ne jako trenér, tam zatím ne, ale jako bývalý sportovec. A už jsem tady říkala, je to jeden z mála našich, řekněme, členů toho týmu, člen číslo 4, která vystudovala i právě tu klinickou psychologii, takže i to její zaměření, a tak jsme se bavili o tom, co by do budoucna chtěla dělat, tak je i trošku právě do té klinické psychologie. A ona si dneska vybrala téma, ze kterým se ve sportu často setkáváme. Je to téma syndrom vyhoření, bohužel. Dali jsme ho záměrně po té motivaci, že někdy se to povede a někdy bohužel taky ne. Ale proto, aby se to nestávalo, nebo čím míň, tím líp, případě, aby jsme se hned zase zpátky vrátili tam, kde je nám doufejme dobře, a to je ve světě vrcholového sportu, tak je tady se svým příspěvkem Tereska. Tak hodně štěstí, Terko. Moc krát děkuju za úvod a i všem, co dneska vlastně dorazili. A moc mě těší, že tolik lidí vůbec zajímá to téma psychiky ve sportu a že se tady takhle aktivně otvírám. A já navážu na skvělý prezentace mých kolegů a trošku odskočím od toho mentálního coachingu, jak naznačila Lenka, a vybrala jsem si téma syndromu vyhoření, což bych řekla, že tak nějak slučuje ten můj background z klinické psychologie a z psychologie sportu, a chtěla jsem vám tady dneska v těch 20 minutách poskytnout nějaký jako preventivní návod, čeho se třeba všímat, jakých varovných signálů u svých svěřenců nebo u svých kolegů, kteří by třeba mohli vykazovat známky podobného chování, a jak tomu předcházet. Tak včera, když jsem... nebo minulý týden, když jsem připravovala tuhle prezentaci, tak jsem si dělala i nějakou rešerši v rámci jako internetových článků, a abych vám tady mohla odprezentovat i nějaké jména, která třeba s touhle problematikou jsou spojovány. A jako mojí ambicí v tomhle je apelovat a upozornit na to, že přestože vyhoření nebo nějaká jako duševní nepohoda, deprese se pomalu začíná ve společnosti otvírat jako téma, takže se to opravdu netýká třeba jenom rekreačně sportující populace, ale zaznívá i z řad vrcholových sportovců a z řad olympioniků, u kterých byste třeba na první dobrou nepoznali z jejich fantastické kariéry, že se s něčím podobným potýkají, například třeba Michael Phelps, který si prošel několika lety vážné deprese. A proč tady dneska chci mluvit i o vyhoření, tak z toho důvodu, že je to jeden z hlavních důvodů, proč vlastně děti končí se sportem, takže znovu je to i nějaký jako apel na trenéry dětí, aby si na tuhle problematiku dali pozor, a věřím, že pokud o tom budeme více informováni, tak bychom byli schopni tak nějak společně snížit tyhle ty hrozivé statistiky, protože i později v dospělém věku je to častý faktor pro předčasné ukončení kariéry. O co se jedná? Tak syndrom vyhoření není žádná nemoc nebo porucha psychologická. Nicméně je to psychický stav, negativní psychický stav, a to nějakého jako celkového vyčerpání organismu. Často tomu předchází přetrénování. Já jsem si rozdělila ten syndrom vyhoření do takových jako třech hlavních pilířů, a pro nás jako psychologi v té diagnostice ten nejdůležitější pilíř, s kterým se setkáváme, je emocionální vyčerpání. Co to obnáší a jaké jsou konkrétní příznaky, vám povím za chvilku. Nicméně věřím, že řada vrcholových sportovců nebo i trenérů se setkala s tím, že si v nějaký moment položí otázku toho, zda
se jim tolikaleté snažení, zda jim jako tolikaleté snažení stále přináší to ovoce a zda ten sport pro ně má stále smysl a je možné, že se v nějaký moment dostanou právě i do fáze, kde se jim tolik nedaří, ať už výkonově nebo psychicky. A v tu chvíli považujeme to za takový jako red flag a je na místě se ptát a zjišťovat víc o tom psychickém stavu sportovce. Jako druhou složku toho vyhoření jsem tady zařadila depersonalizaci, ke které se váže i takzvaná devaluace toho sportu. Jak to vypadá v praxi? Tak dejme tomu, že máte sportovce, který je normálně extrovertní, sociální, baví se s týmem, má dobré vztahy v tom týmu, nicméně najednou se začne distancovat od toho trenéra, distancovat se i od ostatních přátel v tom týmu, drží si nějaký odstup a začínají zaznívat od něj slova, jako že ho to nebaví, že ho to nezajímá, dostaví se na trénink a na zápas, ale jen proto, že mu to někdo napsal, že tam má bejt, ale jak mluvil i Vojta, ztrácí se nějaká vnitřní motivace toho tam opravdu být a dosahovat nějakých výsledků. Tak to je taková druhá složka a poslední, které si asi nejvíce všímáte jako trenéři, je nějaké dlouhodobé snížení sportovního výkonu. Na to právě nasedá i to fyzické vyčerpání a ten moment často ten sportovec začíná také pochybovat o smyslu toho sportu a nedej bože zvažovat třeba i konec kariéry. Tady jsem uvedla pár důvodů, proč právě prostředí vrcholového sportu tak jako napomáhá vzniku právě toho syndromu vyhoření. Je tomu proto, že vlastně vyhoření je nějaká reakce na dlouhodobý stres, a v případě, že ten stres není kompenzován nějakou dostatečnou rekonvalescencí, není tam ten čas na tu recovery, na regeneraci a v ten moment dochází právě k tomu přetížení organismu. Takže stres je něco, co je samozřejmě spjato s vrcholovým sportem, ale pokud tam už nejsou ty zdroje rekonvalescence, tak může docházet k vyhoření. Druhý bod, s kterým se hodně setkáváme u mladších sportovců, u dětí, je, že pokud se nacházejí ve stavu, kdy se jim už dlouhodobě třeba nedaří v tom sportu, tak začínají být mnohem všímavější k tomu, co dělají jejich vrstevníci se svým volným časem a najednou, dejme tomu to, co by normálně rádi obětovali vrcholovým nebo sportu jako takovému a co jim dříve přinášelo třeba výsledky, se nedaří a jsou mnohem více všímavější vůči tomu, co dělají jejich vrstevníci a hledají ty alternativy, co jiného dělat se svým časem. Třetí bodem je, pokud se sportovec nachází v nějakém nefunkčním týmu, je tam napjatá atmosféra, nějaké jako konfliktní vztahy, které znovu zvyšují ten stres, který sportovec prožívá. A posledním bodem je osobnostní nastavení. Je vlastně dokázáno, že několik osobnostních dispozic, ať už třeba v něčem napomáhá tomu sportovci dosáhnout těch výsledků, tak může působit i negativně na nějaké duševní zdraví. A je to například perfekcionismus. Takže protože perfekcionisti, sportovci, často usilují o ten dokonalý výkon a pokud těch dokonalých, perfektních výsledků nedosahují, tak se v nich kumuluje ta frustrace a jednoduše se můžou dostat do nějakého jako toku negativních myšlenek a negativního rozpoložení. Uvedla bych tady i pár rizikových faktorů. Nemusíte se děsit, pokud třeba jeden z nich zaznamenáváte u svých svěřenců nebo u sebe, nedej bože, ale je důležité říct, že to je opravdu jako komplexní syndrom a že se toho musí sejít víc, aby třeba u někoho propuklo právě vyhoření nebo jiné duševní obtíže. Nicméně ten první bod, který
je velmi důležitý, je raná specializace. A teď mluvím čistě z psychologického hlediska. Nicméně i studie poukazují na to, že je vhodné, aby to dítě bylo nějakým způsobem mnohostranně osobnostně stimulováno, alespoň do nástupu puberty, takže do nějakých 12 let. A pokud se tak neděje a pokud to dítě vlastně od rána do večera už od útlého věku dělá pouze jeden sport, tak se mu formuje taková jako silná a úzká sportovně zaměřená identita. A problém nastává právě, pokud v tom sportu najednou zažívá nějaké těžší období a nemá už po čem sáhnout mimo ten sport, protože celé dětství, celý svůj život strávil právě tím jedním sportem a už nemá žádné zájmy, koníčky nebo sociální vazby mimo ten sport. Tak to je takový první rizikový faktor. Váže se k tomu i raný úspěch. To znamená, že sportovci, kterým se nějak jako velmi zadařilo v raném věku a v nichž vlastně byl viděn ten potenciál hodně brzy a byli třeba pušováni do starších kategorií, do reprezentací, tak se často stane, že tam nastane nějaký jako plato v tom výkonu nebo že se jim třeba nedaří tolik jako právě v ten rok, kdy dosáhli těch skvělých výsledků a nastává tam třeba náraz, na který nejsou připraveni. Dalším bodem je samozřejmě nějaké náhlé a vysoké zvyšování tréninkových intenzit a objemů, nadměrný tlak ze strany rodiče a trenéra, pokud se jedná třeba o zranitelnějšího hráče, neurotického hráče, který si tyhle ty věci více bere. Zmínila bych hlavně ty rodiče, protože se stává, že někdy ten vztah s rodiči je hodně spjat i s právě s tím sportovním výkonem a jsou rodiče, kteří, když se dítěti nedaří ve sportu, tak se to promítá i právě do toho vztahu s těmi dětmi a to dítě tedy přijde na trénink, kde mu to nejde. Tím pádem i ten vztah s trenérem v tu chvíli není úplně ideální a chce jít domů a tam se nějakým způsobem oddychnout, ale tam se ho zase ptají, jo, a proč ti to dneska nešlo na tréninku. Takže nějaké jako nesuportovní prostředí doma tomu určitě nepomáhá. Rychle to projedu. Ztráta motivace závodit, pocit nedostatku docenění od trenéra a nedostatek nějakého jako konstruktivního feedbacku a zpětné vazby. Jednotná tréninková rutina. Samozřejmě, když chybí vazby jak v tom sportovním týmu, tak i mimo ten sportovní tým, tak ten sportovec má pocit, že je na všechno sám a je náročné se s tím vypořádat. A poslední bod. Pokud máte vlastně nějakým způsobem rozplánovanou sezónu, kde není jasné pro toho sportovce, ta hranice mezi soutěžní fází a tou nesoutěžní fází, pokud to jsou třeba ti nejlepší, kteří v moment, kdy skončí ta soutěžní fáze, mají hned reprezentační kempy, tak je pro ně jednoduché se v tom roce, v tom cyklu nějakým způsobem ztratit a vidět tam nějaké okno, kde by si mohli odpočinout a je možné, že se budou cítit jako nějakým způsobem psychicky zavalení. Tak, navážu na ten první slide a na nějaké jako konkrétní symptomy toho vyhoření. Rozdělala jsem si je taky na takové tři složky. Je důležité vědět, že to vyhoření se opravdu promítá jako do více oblastí toho života. Není to jen o tom sportovním výkonu jako takovém, ale z hlediska emocí a afektivity se objevuje jako depresivní lazení, výkyvy nálad,
buď to tam jsou výkyvy nálad, že ten sportovec hodně osciluje mezi nějakými jako stavy euforie a zároveň stavy, dejme tomu, breku nebo neštěstí, a nebo se setkáváme i s tím, že ty emoce jsou úplně ploché a že ten sportovec nějakým způsobem jako rezignuje a nedává najevo vám už žádné emoce a všechno si to tak nějak jakoby schraňuje v sobě. Můžou se vyskytnout nějaké třeba dočasné úzkosti, ztráta sebedůvěry, zejména u těch sportovců, kteří mají silnou tu sportovní identitu a velmi se identifikují s tou rolí sportovce. A ta vlastní hodnota pro ně závisí na tom, jak se jim daří v tom sportu. Takže když se nedaří, tak se vnímají i hůře jako člověk. Zmínila bych i nějaké tělesné projevy, takže obecně samozřejmě jde dolů ta sportovní výkonnost, je tam často chronická únava. Může se stát v těchto chvílích, že ten sportovec i takzvaně jako uniká do zranění, což znamená, že ano, má třeba nějaké táhlé problémy, ale vidí i tu možnost zranění a nějaké regenerace, rekonvalescence, jako možnost se nějak jako restartovat ve chvíli, kdy se mu i psychicky a nějak sportovně nedaří. Takže raději v uvozovkách řekne, že ho bolí kotník a dá si týden volno, kdy se zkusí nějak jako psychicky restartovat. Zmiňuji i tu poslední složku, která se netýká úplně sportu, ale chci tím upozornit na to, že je fajn se ptát i na věci mimo ten sport, třeba na to, jak se mu daří ve škole, nebo jak se mu daří doma, protože to vyhoření ovlivňuje jak tu kognici, tak i vztahy mimo ten sport. A tohle je můj poslední slide a věřím, že i pro vás nejdůležitější. Jak se teda tomuhle všemu vyhnout nebo alespoň zmírnit právě nějaké ty příznaky vyhoření? Samozřejmě je to velmi individuální a záleží, pokud máte sportovce, kterého příští týden čeká vrchol sezóny, pro který obětoval rok snažení, tak samozřejmě není možné mu v tu chvíli dát volno a ulevit mu. Situace je jiná, pokud je třeba off-season a on si fakt to volno vzít může a pracovat zrovna na těchto věcech. Nicméně, pokud teda nejste schopni snížit ty nároky na toho sportovce, sportovní nároky, tak je nutné zvýšit ty zdroje, psychosociální zdroje, zdroje pomoci. A jako takový první krok vidím vůbec otevřít to téma s ním, komunikovat s ním. Pokud si všímáte, že vám už několikrát přišel na trénink, kde se necítí sám sebou, je skleslej, máte podezření třeba od spoluhráče, tak za ním po tréninku přijít a zeptat se ho, jak se mu daří, co ho trápí. A přestože jsou sportovci, kteří vám na to řeknou, mě nic není, všechno je dobrý, tak jen ten impuls od vás, že s ním otevřete toto téma nebo se o tom chcete bavit, je pro něj jako obrovským taky impulzem k tomu to třeba řešit s někým jiným a vlastně cítí se aspoň viděn v tom svém vlastním trápení. Druhý bod je teda nejdůležitější, zejména pro to vyhoření, a to je naplánovat právě čas na nějakou regeneraci. Pokud není možné mu to volno dát v ten moment, tak alespoň si s ním sednout a ten čas na tu regeneraci naplánovat po té důležité soutěži. Jak už zmiňovala Katka a Vojta, tak goal setting je skvělý, právě pokud je nějaká uniformní jako sezóna, už je v nějakém cyklu několik let a ty sezóny vypadají jako podobně, tak nastavování si jak krátkodobých, tak dlouhodobých cílů může být skvělá pomůcka, komunikace, řešit emoce po zápase. Takže pokud si třeba všimnete, že nějaký váš svěřenec po každém prohraném zápase
dejme tomu, to nějakým způsobem nezvládá, je naštvaný, brečí, nevím co jiného, tak je fajn tomu věnovat tu pozornost a nějakým způsobem to adresovat s ním, ať už po tom zápase nebo v týdnu na tréninku, aby se tyhle ty negativní pocity v něm neakumulovaly a nevedly pak nějaký jako neřešený frustraci, aby se nedostával ještě do nějakých jako horších psychických stavů. Podporovat aktivity mimo sport, nejlíp bez rizika zranění. Nicméně to je taky důležitý bod v tom třeba připravit i toho sportovce na to, že ta kariéra je dočasná a že v nějaký moment pro něj skončí a pokud se už v době té sportovní kariéry zapojuje i do jiných činností, tak mu to může pomoci se realizovat po konci té sportovní kariéry v něčem jiném. Pečovat o vztahy a pokud si na to sami nevíte radit, tak vyhledat profesionální pomoc někoho tady z MindFit týmu třeba. Tak to je za mě všechno. Moc děkuju za pozornost a pokud máte nějaké otázky, pokusím se vám odpovědět. Tak moc děkuju, Terce. A jestli nějaký dotaz, klidně si můžete i vy všichni, co jste tady, otevřít ten online odkaz do toho slajdu a můžete ten dotaz poslat takhle anonymně, beztrestně, pokud se nechcete takhle jako veřejně odhalit se svým dotazem. Tak děkuju moc, Terko. A vítám mezi náma Honzu Procházku, jestli už můžu takhle, už jako už. Byli jsme trošku v nervech, protože Honza jel z Itálie, ale stihl to. Byl tady, nebyl na začátku, tak chudák neví, jak to tady chodí a kam si má stoupnout, ale my to určitě zvládneme operativně. Tak ještě takhle jednou honem narychlo. Dobrý den, Honzo. A Honza Lads, but not least, takhle bych to asi uvedla. A jeho, řekněme, ten životaběh začal u hokeje, kde vlastně je i doteďka, ale už se ty pozice různě mění. Jestli jsem si načetla správně, tak byl dokonce 3x na olympijských hrách společně s hokejovým týmem. Pak se motal chvilku i u florbalové reprezentace a pak ho ten život tak trošku jako odvál do zahraničí. V současné době je v Itálii, ale nebojte se, on svoji praxi a konzultační činnost a ty aktivity, které bude dělat, dokáže i takhle na dálku, popřípadě občas se může i zajet. Je to taky zástupce, už tady o tom mluvila Katka, společnost Sportlead. A možná tomu vzdělání ještě začal a vystudoval tady v Hradci fakultu, nebo respektive magisterské studium, které ještě nebylo cílené k té psychologii sportu, týkalo se sociální pedagogiky a tělesné výchovy. A potom ale všechny ty jeho následující kurzy, semináře už byly v zahraničí a právě se věnovali mentálnímu coachingu. A to je i jedna z těch jeho věcí, které bude nabízet, individuální coaching, ale potom, jako tady měl na začátku David, tam mluvili o vzdělávání trenérů, což je taková jako velký téma, který jsme tady chtěli zvednout, tak řekněme, že Honza nabízí alternativu a vzdělávání trenérů a potom má jeden produkt, který zatím tady jsem ještě jako uceleně v České republice neviděla, nabízí tu diagnostiku trenérů, vás, vašich silných, slabých stránek, o kterých jsme se trošku už tady taky bavili a my to bereme jako, že by to byl první takový jako vykopávací můstek k tomu, abyste potom sami jako trenéři si vyhodnotili, na co se třeba zaměřit v rámci své edukace a i třeba my v rámci těch našich seminářů nebo těch celých kurzů, který pro vás chceme chystat. Tak, už jsme to tady trošku, a teďka někdo se speakerů o tom mluvil, myslím si, že David, sebereflexe, sebepoznávání, tak to sebe je tady vlastně jedno z těch takových vykopávacích témat, kterým bychom chtěli potom i třeba otevřít to téma diagnostiky, tak už teďka nechávám Honzovi prostor, doufám, že se stačil adaptovat na to, že bude mluvit v češtině a že to zvládl i s tou prezentací a se spuštěním počítače, tak Honzo, je to vaše a název přednášky, tedy jak se lépe poznat a vést sám sebe, tady to vidíte potom ještě i trošičku v upraveném názvu, ale téma nám zůstává, tak Honzo, vítejte a máte slovo. Tak, děkuju za pozvání a děkuju za úvod, za představení. Já mám vždycky jako obrovský problém, jak za 20 minut vypovědět to, co trvá třeba celý život.
Takže doufám, že už po mně nikdo není. Vy jste to asi o mě už slyšela, že jo? Tak jste mě dala nakonec. Ne, děkuji za to, že jsem i mohl stihnout přijet z Itálie, takže ve stresu jsem byl hlavně já, abych to stihl. A tak k tomu tématu. Ono už to tady zaznělo od kolegy. A já na základě jako svých zkušeností, ať už sportovce nebo trenéra, a potom, když jsem začal věnovat mentálnímu tréninku a studiu sportovní psychologie tady, tady té oblasti, tak se domnívám, že úplně tím prvním krokem, o který by každý člověk měl usilovat, každý člověk, nemyslím o sportovec nebo trenér ve svém životě, neustále, každý den, je to sebepoznávání se, sama sebe a snaha o svůj rozvoj. Osobně já to považuji vlastně i za určitý smysl života, proč jsme tady, abychom se rozvíjeli dál, posouvali se dál, abychom mohli tou cestou, tak na té cestě potřebujeme poznat sebe, kdo jsme, proč tady jsme. Nemyslím jenom dneska na Viktorii, ale vůbec tady na světě. Proč děláme tu práci, kterou děláme? Proč jsme trenéry nebo proč jsme sportovci? Jaké jsou naše sny, jaké jsou naše cíle? Co je pro nás důležité? Jaké jsou naše hodnoty v životě? Čím jsme unikátní, čím jsme výjimeční? Nebo kde naopak máme slabší stránky, na čem bychom měli pracovat? Takže je to opravdu široké téma. Já se pokusím být co nejrychlejší. Nechci se už představovat. Děkuji za představení, jak vidíte podle fotografií, tak moje sportovní život je hlavně hokejový a částečně jsem se taky podíval do jiných sportů, ať už roli sportovce, trenéra, asistenta trenéra, začínal jsem jako videotrenér a dnes jsem tady v pozici ředitele naší společnosti a mentálního trenéra. Takže i ten můj vývoj, si myslím, profesní ukazuje na tom, že to, o čem mluvím, i tak jako vnímám, že i ta moje životní profesní dráha se neustále nějakým způsobem měnila, vyvíjela a tak se snažím i žít. A tak mě i ten život baví. Nechci představit naši společnost, ale není to o mně. I to, o čem já budu dnes tady mluvit, tak je hodně know-how mých kolegů, kolegyň. Katka Vyvodá už tady dnes mluvila a hlavně mých mentorů ze zahraničí, kterých je celá řada samozřejmě z různých kurzů a stáží. Naší mateřskou školou je vysoká škola v Nizozemsku soukromá, takže hodně těch informací, které tady zasnímám, také právě převzaté a prověřené z této vysoké školy, ale ze spoustu jiných organizací, ať už teoreticky nebo i prakticky, kde jsem mohl po světě být a navnímat to vlastně, jak to funguje v oblasti právě třeba sportovní psychologické přípravy mentálního tréninku v různých zemích a v různých sportech. Také máme vlastně program, který je mezinárodní akreditované MBA, Leaders in Sport, a právě prvním modulem, kterým začínáme veškerý ten 2,5letý program, začíná právě tímto tématem, a to je to sebepoznání a sebevedení. Protože pokud člověk nedokáže jaksi jako porozumět sobě sama, nedokáže identifikovat svůj potenciál, tak jako nemůže jít dál moc efektivně, je to takové hledání se, a není to pak potom efektivní. Takže my v těch našich programech pro trenéry právě vždy na prvním místě se věnujeme tady těm tématům. Stejně tak, teď mě to nějak zaseklo se. Možná, já už to běží dál. Stejně tak i u sportovců je to úplně stejné. Vždycky se na začátku bavíme s tím, jednak aby ty sportovci se nám samozřejmě představili, my jim, ale zároveň se jim snažíme jakoby doprovázet, klást otázky, aby oni se lépe mohli zamyslet sami nad sebou, hlavně mladí lidé, je to naprosto přirozené, se někdy v životě hledají tu svoji pozici, hledají tu svoji cestu, hledají, kdo jsou, co chtějí od života, kam chtějí dojít. Takže je to určitá taková, řekl bych, průvodcovská činnost v rámci té jejich životní cesty. A pak samozřejmě pokračujeme dál. Ale tady jsou nějaké organizace, pro které pracujeme. I vlastně kolegové, nebo já společně s panem rektorem jsme napsali na toto téma i článek v časopisu Coach, kde se tomu také věnujeme. Jedna věc je ten osobní potenciál, o kterém tady budeme dneska mluvit toho jedince, ale my také definujeme i jako týmový potenciál, protože možná fungujete v týmech sportovních nebo realizačních, takže pak vlastně se bavíme o tom, jaký ten tým má potenciál, aby ten tým uměl znát sám sebe, mezi sebou, jednotlivé členové,
a ty vztahy, jak spolu komunikovat, jak se rozvíjet, to je samozřejmě klíčové pro všechny úspěšné týmy. Takže my to rozumíme do takových tří základních oblastí. To první je sebepoznávání. Ne sebepoznání, ale sebepoznávání, protože to vnímám jako neustálý celoživotní proces. Tady jsem se vypůjčil citát nebo název knihy od Dalai Lámy, jak vidět sebe samé tak, jací doopravdy jsme. K tomu se ještě dostaneme. Pak následuje sebevedení, děkuju moc. Pokud znám sám sebe, můžu lépe vést sám sebe. A s tím jde ruku v ruce seberozvoj, tedy rozvíjet svůj potenciál dál. Tak, mám lepší teď kliker, takže to bude rychlejc. Já se ptám teď vás, já jsem se na úvod chtěl zeptat, možná se umám, že jsem to přeskočil, abychom se představili, ale tady tolik lidí, že ještě někteří v online prostoru, že by to asi bylo hodně času, tak doufám, že se ještě po skončení té prezentaci budeme moct seznámit. Ale vy jste zde určitě zkušení trenéři, vidím i podle tváří, že už asi máte spoustu zkušeností, určitě skvělých výsledků, zažili jste vynikající sportovce nebo týmy. Co podle vás na základě vaší zkušenosti mají společného nejlepší sportovci? Kdybyste zkusili teď říct, tady máte možnost i hlasovat anonymně na internetu a na té adrese s tím kódem, ale klidně i nahlas, kdybyste zkusili definovat dvě, tři vlastnosti těch úplně nejúspěšnějších sportovců nebo týmu, s kterými jste třeba mohli pracovat, nebo sami jste byli. Tak soutěživost. Soutěživost, děkuju. Psychická odolnost. Výborně, Katka, sportovní psycholožka. Vášeň pro tu činnost. Vášeň, ano, děkuju. Nebo ne, a že ten sem nikdy nedohrál do konce. A že mu to jako docvaklo v tomhle zápase, když dohrával o 6, takže to tam pustil. A si ten sem, a já jsem si vzpomněl na sebe, když mi bylo 18, jak jsem běhal furt a říkal jsem o tom, že budu mistr světa, a se taky povedlo. Takže si myslím, že tyhle tři věci. A já bych byl strašně rád, ta psychická odolnost těch sportovců je strašně důležitá jako psychická odolnost naše, aby jakoby vy mentální koučové jste byli našima pomocníkama, stejně jako jste pomocníkama těch sportovců, abyste rozpoznali tu hranici, kdy ten sportovec vám něco říká upřímně, anebo kdy jenom si chce jakoby na nás stěžovat, jo? Protože my jako jsme taky lidi, ale zároveň to, co tady zaznělo od vašich předchůdců, tak je třeba pro mě strašně důležitý. Jo? A některé ty věci jsem jakoby nevěděl, nebo jsem je nepoužíval a je to dobře, že vás je tady tolik a že si teďka vlastně navzájem konkurujete a my si budeme moct vybrat a teď jako nevím, koho z vás, jako tak. No, děkuju. Ještě někdo další chce něco navázat? On Oldřich použil umělou inteligenci, on by nic takového normálně ze sebe nedostal. Ne, ne, já... Já vám moc děkuju za vaši zkušenost, hlavně i zkušenost vaší osobní, jak jste říkal, jste dosáhl vlastně až na ten vrchol a toho vašeho svěřence. Asi sportovní psychologové by řekli, že to je úžasná vizualizace v praxi toho dlouhodobého snu, ale zároveň jste jmenoval i ty další aspekty a já jsem to přeskočil, já jsem nechtěl mluvit o sobě, protože to se nesluší, ale já jsem taky trenér, stále, ještě. Paní Kovářová mě řekla, že vypadám mladě, tak mě potěšila. Dcera mi to včera řekla taky, když jsem se ohl, tati, ty vypadáš 20 let mladší. Ale je to už asi 24 let, co trénuju. Všechny kategorie, od nejmenších dětí až po profesionální týmy dospělých. Včetně nějaký teda účasti i ukraví u mistrů světa a tak dále, ale o tom nechci mluvit. Já jsem začal se zabývat vlastně tím mentálním tréninkem a sportovní psychologií kvůli sobě jako trenér.
protože jsem začal jako mladý trénovat dospělý, když mi bylo před 10 lety, 32 let ve Francii. A šel jsem k týmu dospělých, tak spousta těch hráčů byla starší než já. Měli jsme tam 12 cizinců z celého světa, Američany, Kanady, Švédy, Finny, Rusy, Lotyše, Slováky a taky Francouze. Bylo to strašně náročné. Já jsem si uvědomil, abych mohl vůbec přežít jednu sezónu. Nevím, jak to je v jiných sportech, v hokeji je životnost trenéra maximálně rok a půl, asi tak. Tak jsem si uvědomil, jo, chlapče, musí se hodně učit tady v té oblasti. A tak jsem začal hledat ty zdroje, začal jsem studovat právě různé kurzy v oblasti mentálního tréninku, sportovní psychologie. A začal jsem si najímat už tehdy sportovní psychologii, aby tam za mnou jezdili. A oni, jo, tak budeme pracovat s hráčem. A říkám, jo, to budete, ale budete pracovat se mnou. A postavil jsem tam vedle střídačky a řekl jsem tak, a koukejte se na mě a na ty hráče a pak mi budete dávat zpětnou vazbu, co jsem udělal špatně, jak na mě reagovali, protože jste tam sám, kouč, máte tam 25 hráčů, ta hra běží a teď nevíte, co jste řekl špatně nebo neřekl, vnímají vás, nevnímají a tak dále. Takže takhle já jsem začínal pracovat a pak jsem si uvědomil, že to je jako hodně užitečné, že mi to strašně moc pomohlo a viděl jsem, že to pomáhá teda nejenom těm hráčům, tomu týmu, ale i mně. A od té doby mě to natolik zajalo, že jsem tomu propadl a dnes jsem rád, když můžeme, nejenom já, ale můžeme vlastně dále pomáhat jiným trenérům, protože my trenéři dáváme zpětnou vazbu každý den. Každý trénink, každou pomalu minutu, každý utkání, soutěž, pořád dáváme zpětnou vazbu sportovcům. Kdo dává zpětnou vazbu nám? Jo, málo kdo, možná, když máme nad sebou ještě nějakého sportovního ředitele, který se jednou za čas na nás přijde podívat. Takže pro ten jako profesní rozvoj trenéra já vnímám, že to je velice užitečné, jak jste zmínil. A já jsem tady určitě nepřijel konkurovat. Já tady další lidi, kteří se tomu považují za kolegy a doufám, že budeme spolupracovat. A i tak to vlastně chodí v těch našich kurzech pro trenéry, že my se nestavíme do roli, už vůbec ne já, do role, že bychom někoho poučovali, že máte třeba víc zkušeností než já, ale je to určitá vzájemná inspirace. To sdílení těch informací, těch zkušeností třeba z jiných sportů, z jiných zemí, je to, co nás obohacuje. To si myslím, že je velice důležité, ta diskuze. To je to, co si myslím, trenér potřebuje, hlavní trenér. A někdy ta zpětná vazba, kterou mu nikdo jiný nedá, anebo ty otázky, které mu nikdo jiný nedá. Já se vrátím zpátky tady k té otázce. Samozřejmě. Asi je to na Nobelovu cenu, kdybychom znali tu odpověď. Možná, že někteří znají, ale já jsem četl takové dvě zajímavé publikace. Ta první je od doktorky Duckworth, jmenuje se Grit, což bychom těžce se někdy překlásili, když mě přeložit něco jako doslova je to štěrk, nebo jako houževnatý, odolný, něco v tomhle tom smyslu, v tomhle tom významu. Tím, že jsem studoval půl roku i kurz pozitivní psychologie právě, kde ona i učila na University of Pennsylvania, tak o tom vím trošku i to pozadí, že to je opravdu založené na velkém výzkumu. A oni dělali veliký výzkum, hlavně v Severní Americe, v různých oblastech, v různých odvětvích, nejen ve sportu, v armádě, v podnikání, v umění, v show businesse, ve všech různých odvětvích. A zkoumali, nebo snažili se přijít na to, co mají společné ti nejúspěšnější lidé, nejlepší z nejlepších ve všech těch jednotlivých oblastech. A ono už to tady zaznělo, těch věcí by mohlo být víc, ale vyšly dvě hlavní vlastnosti, zkuste si ještě tipnout. Že mají podle toho výzkumu společně skutečně ti nejlepší z nejlepších v různých oborech, v různých oblastech lidské činnosti. Ano? Asi taky, originalita, tvořivost. Mají strach. Tak z neúspěchu. Mm-hmm. Co vás ještě napadá? Těch vlastností je celá řada. Ale tam, kde to opravdu jako našli vytrvalost, odolnost, jo, oni vlastně se snaží najít tu schodu, jo, na základě těch profilů opravdu na mnoha lidech. Tady je to napsané v angličtině. Passion and perseverance. To znamená nadšení, to je ta vášeň, o které jste mluvili, to, že to ty lidi milujou. To, že ten člověk miluje to, co dělá. Kdybych neměl rád vystupovat před lidem a snažit se pomáhat, tak bych sem nejel 8 hodin z Itálie dnes na 20 minut a zase zpátky. Od rána od 5 hodin. Kdyby ten sportovec nemiloval to, co dělá, nestával by každý den ráno na trénink, i když ho bolí celé tělo, když je unavený, když mu není dobře. A
a znova, místo toho, aby šel s kamarádama, tak jde hrát něco, trénovat. Matematik, který doma počítá příklady. Malíř, který celý den maluje, pianista, který neustále hraje na piano. Ty lidi to milují, tu činnost. Mají to rádi prostě. Baví je to, naplňuje to. Takže to je jedna z těch základních vlastností. A ta druhá, zase volně přeloženo, je něco v tom smyslu, ta odolnost, houževnatost, sebedisciplína, mentální odolnost. Protože je sice krásný, když mě to něco baví, ale pak, když přijdou ty překážky, a oni přijdou, že jo? Krize, selhání, chyby, nemoce, úrazy, životní události, když jsme na dně. A kdo to dokáže překonávat, tak ten pak může dojít na ten vrchol. Takže tohle byly dva takový hlavní aspekty, samozřejmě jich je celá řada, určitě máte pravdu ve všem, co jste řekli, a šli bychom další. A ta druhá kniha, se jmenuje Captain Kles, a to jsem měl štěstí na semináři Leaders, a tam jsem byl v Los Angeles, to je jedno, vidět toho autora, který prezentoval tu knihu, pak se s ním bavit, on se jmenuje jako já, Walker, Procházka, akorát já jsem Johnny Walker, a on je Sam. Tak, a on skutečně si dal tu práci, strávil tím velkou část svého života, že si položil otázku, jak je možné, nebo co vlastně spojuje ty nejlepší týmy z nejlepších sportovních týmů v historii. Ať už je to Nový Zéland rugby, New York Yankees, baseball, Dream Team, nebo Chicago Bulls, basketbalu, další různý sporty. Prostě ty, které opravdu dominovaly, staly se opravdu dominantními po mnoho, mnoho let. A jezdil po těch zemích, bavil se s těmi lidmi, dělal na to různé průzkumy, výzkumy. A co mu vyšlo, že jediný zase, jakoby, co měli všechny ty týmy společné, byl ten nějaký silný lídr, ty silné osobnosti, ti jednotlivci, kteří opravdu byli těmi, kteří právě měli tu vášeň a tu houževnatost, tu odolnost a další vlastnosti, jako je právě týmová práce, obětování se pro ten tým, disciplinovanost, komunikace, schopnost řešit konflikt. Zkrátka jednotlivci s těmi vlastnostmi, které opravdu dělali ty nejlepší týmy těmi nejlepšími. Zajímavé bylo, že to nebyly většinou ty největší hvězdy, nebyly to většinou ty, které jakoby třeba známe z televize, byli to někteří třeba, kteří nebyli tak úplně vidět. A takže zase se dostáváme k tomu jednotlivci a k jeho vlastnostem, které se samozřejmě dají rozvíjet, dají se kultivovat. A můžeme na tom pracovat, nebo hlavně bychom na tom měli pracovat sami, ať už jsme sportovci nebo trenéři. My toto téma nazýváme self-leadership, zase je to anglický název sebevedení, asi bychom to přeložili. Znamená to tedy, jak vedeme vlastní život, jak vedeme sami sebe. A jak už jsme o tom mluvili, je důležité poznávat sám sebe. My hodně dostáváme, hlavně tady řekl bych, doufám, že se to mění v českém prostředí, takovou kritickou zpětnou vazbu ve školách, někdy v rodinách, na kroužcích. Tohle bylo špatně, tohle se dělalo špatně, takhle se to nedělá. Takže asi hodně o tom o sobě víme, co neumíme, ale taky dobré znát vlastně, v čem jsme dobří, kde jsou moje silné stránky, v čem jsem možná jedinečný, v čem jsem výjimečný a na tom třeba postavit právě ten svůj sportovní výkon. Ale taky, jak se chovám v krizi, jak se chovám v únavě, jak se chovám pod tlakem, jak se chovám ve stresu. Takže abychom mohli být lepšími sportovci nebo trenéry, nebo cokoliv děláme, tak právě potřebujeme opravdu umět vést sami sebe. A to je i moje zkušenost, když jsem měl možnost být zblízka, jak zmiňovala paní Kovářová, nejenom u těch nejlepších hokejistů, možná všech dob některých, ale i u těch olympijských, tak si myslím, že tito lidé mají tady ty vlastnosti a mají hlavně tady ten přístup. To je touhy neustále se zdokonalovat, neustále na sobě pracovat, neustále hledat, kde je ještě ta další možnost, jak můžu být ještě lepší. Jo, někdy je to už možná potom až patologicky, takový perfekcionismus, taková posedlost vlastně, že až je to až možná příliš, ale jednoznačně tam aspoň z mý zkušenosti tady ta věc je. Takže my vlastně, znovu opaku, se zabýváme v prvních týdnech a měsících tím sebepoznáváním, kde kolega o tom tady mluvil, je to hlavně kladení otázek pro ty lidi.
neříkáme, co mají dělat, ale snažíme se těmi otázkami je vlastně vést k zamyšlení se nad sebou. My žijeme v uspěchané době, pořád někam spěcháme, na nic nemáme čas. Zastavit se na chvíli a začít přemýšlet sám o sobě, ponořit se do sebe, do svého nitra a zkusit být sám za sebou a hledat ty odpovědi na ty otázky, kdo vlastně jsem. Jo? Pomáhají k tomu samozřejmě i různé dotazníky, o kterých tady krátce pohovořím, testy, pak samozřejmě ty pohovory a dostáváme tu zpětnou vazbu od okolí, která někdy může být objektivní, někdy ne. A sebevedení, ať už od toho vlastního života, od organizace vlastního života, toho osobního života, životosprávy, a hlavně utváření a upevňování správných návyků, což já osobně, čím jsem starší, považuji za opravdu to nejdůležitější, abychom, a hlavně ty sportovci a mladí lidé, si vytvářeli dobré návyky. Protože když já už o sobě vím, že mám nějaký špatný návyky teď, tak je to strašně těžké je měnit, když si... Takže je dobrý, když s tím jako třeba ve sportu trenér umí zacházet už od začátku vývoje třeba toho sportovce nebo hlavně my jako rodiče. A to trvá. To vyžaduje samozřejmě mnoho měsíců a let tréninků a činnosti. A pak právě prostřednictvím různých metod ze sportovní psychologie, mentálního tréninku, tak pomáháme lidem, aby uměli lépe usměrovat ty vlastní emoce, myšlenky. A v neposlední řadě, na to se taky často zapovídá, pro nás, pro trenéry, je to práce s vlastní energií. Jsme pod obrovským tlakem, čím samozřejmě jsme na vyšší úrovni, vyšší sledovanost, vyšší profesionalita sportu, tím vyšší tlak, obrovský stres. Média, vedení, diváci, nebo rodiče, nejistota práce, vyhodějně, nevyhodějně. Když trénujete nějaký sportovní hry, tak nevíte, jestli v sobotu ještě budete mít práci, jestli se vám nezraní hráči, nebo rozhodčí něco nezapíská jinak. Takže ten stres je velký. A mě osobně hodně právě díky panu profesoru Janu van Cvitonovi, který byl a je stále vlastně i teď naším partnerem a mým mentorem, mě to hodně pomohlo asi jako přežít vůbec ve zdraví zatím, a tu trenérskou kariéru. Musel jsem se naučit pracovat s vlastní energií hodně, jak s tu energii získávat, jak pracovat se stresem hlavně, jak udržovat zdraví a vitalitu. A tam taky pomáháme právě trenérům. A nejenom trenérům, ale i sportovcům. Ono je docela zajímavé, ty výzkumy, teď zrovna absolvuju kurz od Mezinárodního olympijského výboru, který se jmenuje Mental Health in Elite Sport, mentální zdraví v elitním sportu. A třeba spánek. I profesionální sportovci, dokonce i olympijští sportovci, teď tady nemám to číslo, jsem zapomněl, ale mnoho procent má problémy se spánkem. Což víme, že spánek je zhruba asi 80% energie na každý den. Takže pro sportovce je naprosto klíčová věc. Takže i v tom se snažíme pomáhat lidem. Je na to už taky spousta výzkumů z neurofyziologie a publikací, jak zlepšit kvalitu spánku třeba například. Pro trenéra může taky znamenat obrovské množství energie navíc. Takže i tady ty oblasti řešíme. A proto, abych se mohl v něčem rozvíjet, měnit ten status quo, tu komfortní zónu, i do toho diskomfortu, do té změny, tak potřebuji energii. Že změna je vždycky náročná. Změna je oblast vlastně na neurofyziologické úrovni, určitě vám to tady psychologové lépe vysvětlit než já, a do CDT vyžaduje spoustu hodin tréninku a už se na to potřebuje energii. Takže já třeba sice vím, že něco dělám špatně, nebo bych se chtěl naučit něco nového, něčem se zlepšit, něco změnit, nemám na to energii, každý den přijdu večer úplně vyřízený domů z práce a jsem rád, že ráno stanu. Takže potřebuji najít nové zdroje energie pro to, abych mohl sám rozvíjet sebe. Mně osobně to taky opravdu tohle hodně pomohlo a troufám si, že kdybych se nenaučil ty věci, kdybych se nedozvěděl od moudřejších, zkušenějších lidí nebo z různých výzkumů, tak asi i ta moje profesní změna by nebyla možná, abych se neustále učil nové věci a měnil třeba i ty pozice. A pak samozřejmě konzultace s mentory, mentálními kouči, psychologi, o tom už jsme tady mluvili a proto jsme asi tady dneska všichni. Vývoj sportovce, trenéra, zase taková ta klasická
cesta sportovec skončí se sportem, protože ho to baví, anebo protože zjistí, že se nic jiného nestihl naučit díky sportu, což doufám ve Viktorii tak není, protože máte vysokoškolské sportovce, ale i tak, protože ho to třeba opravdu zajímá, tak se stane trenérem. Jo, ale to je úplně jiná role, že? Úplně jiná pozice, která vždy jiné vlastnosti, osobnosti, jiné zkušenosti, jiné dovednosti, jiné schopnosti, jiné znalosti. Takže často na to nejsme připraveni. O rozdílu mezi trenérem a koučem už se tady mluvilo. A na to, že ještě být lídrem, to je zase ještě jiná role. Takže těch rolí, kterými se můžeme projít, nebo chceme projít, nebo do kterých i jsme nominováni celá řada, ale často to vyžaduje to, aby jsme se naučili, aby jsme se na ně vybavili, aby jsme se prostě vyvíjeli tím směrem. Není to tak, že já se rozhodnu, že zítra budu trenérem, tak jsem trenérem, že musím na sobě pracovat, minimálně musím dělat nějaké trenérské kurzy a tím to nekončí. Celoživotní proces. Takže jenom chci na tom ukázat, že je to neustálá změna, nikdy nekončící, a ta právě vyžaduje to sebepoznávání neustále, sebeaktualizaci, protože víme, že mozek je plastický a kdo má tu otevřenou mysl a je flexibilní, tak se může neustále rozvíjet. Ale potřebuje se taky neustále sebepoznávat a sebeaktualizovat a vést k tomu seberozvoji. Tak už to věděli staří Řekové, to asi znáte tady ten nápis. Zase asi bychom to volně přeložili, poznej, znej sám sebe. Takže to je opravdu ten první základní stavební kámen. Když nemám dobré vidění sebe sama, myslím si o sobě něco, co není pravda, tak samozřejmě těžko můžu potom se dále dobře rozvíjet a jít tou správnou cestou. Kolegyně říkala, že minulý týden dělala prezentaci, já jsem dodělal včera večer, se přiznám. Včera tam bylo tohle číslo, 8 miliard, 96 milionů a tak dále, je nás teď na této planetě. Teď už nás je víc, že to bylo včera večer. A proč to tady mám? Takže 8 miliard lidí zhruba, každý člověk je unikátní. Není na světě stejný mozek, stejná duše, stejná osobnost. 8 miliard lidí, každý z nás jsme jedineční, unikátní, originální. Směsice různých schopností, vlastností, dovedností, zkušeností, duše, těla, měníme se. Takže stojí za to se poznat, v čem jsem jedinečný, v čem jsem unikátní. Tady na tom světě. Teď a teď. Co můžu tomu světu dát já? Každý z nás. A tohle, když ukážete mladým lidem, tak... A jo. Takže už je to takové první uvědomění. Jo? Nejsme tady sami. A neustále se to mění. Teď se někdo narodil, teď někdo zemřel, teď se někdo narodil, teď někdo zemřel. To je život. Ale my jsme tady teď a kdo jsme a proč jsme tady, je tím prvním, tou první otázkou k tomu, abychom dokázali vidět sebe samé tak, jak si opravdu jsme. Kdybychom se teď představovali, asi by nám to zabralo čas a možná byste řekli trenér, já nevím, basketbal, sportovec, atletika, autor, Pavel Soukup a tak dále, a tak dále. To není ta správná odpověď na to, kdo jsme. Pracovní pozici můžeme změnit, přestaneme být sportovcem, přestaneme být trenérem, dokonce jméno můžeme změnit, že jo, ženy? Přejímají jméno, já se taky můžu zítra změnit tady na matrice. To není ta odpověď, kdo jsme. Dokonce i pohlaví si můžeme změnit. Víru, náboženství. Měníme se. Moje dítě už taky nevypadá jako před dvouma rokama, už je v pubertě. Mění se. Já se měním, stárneme. Naše těla se mění. Takže kdo jsme? Jo, tu otázku si můžete položit, můžeme položit každý sám pro sebe. Když se ponoříme do sebe a zeptáme se vlastně, kdo jsem? Kdo jsem? A úžasná knížka, malá, já nevím, jestli jste někdo četli, nebo máte, jsem měl asi 2 roky u postele, furt jsem jíče dokola, jsem usínal vždycky, tak jsem byl furt na první stránce, ale ten princip není složitý. Já nejsem žádný buddhista, ale mám rád buddhismus, rád se zajímám i o různá náboženství. Zajímavé je, že z těch 8 miliard, několik miliard lidí
tady na tom světě věří, že máme jsme nějaké duše v posmrtný život, ať už je to buddhismus, reinkarnace, hinduismus, i křesťanství, že jo, nebe a tak dále. Takže když se potom zamyslíte a přijmete třeba, já to vám vůbec nevnucuju, ale když přijmeme to, že jsme duše třeba v tomto těle, tady v tom světě, možná už jsme tady byli, možná tady budeme, tak zase ten pohled na nás, na sebe, může být úplně jiný. Jo? A tím, jak se vytváříme vztahy k ostatním lidem, ke světu kolem nás, tak si budujeme často falešné poznání sebevědomí. A budí to často spoustu různých negativních emocí a negativních aspektů a stres a tak dále. Takže skutečně bez toho, jak nás vidí ostatní, co nám říkají ostatní o nás, kdo jsme sám. Už dostávám time out, takže já to zrychlím. Takže zpětnou vás budu stávat od okolí neustále, kolem sportovce je spousta lidí, rodiny, realizační tým a tak dále. Ta zpětná vazba může být objektivní, může být subjektivní. Někdo nám může také závidět nebo bojovat s námi. Někdo nám může mít ty růžové bydle, někdo ty černé. Stejně tak je to pro trenéra. Když si přečte o sobě článek v novinách, tak je to zpětná vazba, nakolik je objektivní od různých lidí v okolí, kteří jsou fanoušci vedení a tak dále. Ale asi ty sportovci jsou ta nejcennější. Takže my děláme určitý dotazníky, který máme vybraný. Dotazníků je spoustu. Určitě netvrdíme, že jsou to ty nejlepší, ale jsou podložený tím, že jsme studovali ty kurzy, které se tomu vážou. Zase můžete si sami zamyslet. První otázka, kterou dáváme hlavně mladým sportovcům. Řekne 5 vašich nejlepších vlastností. Kdo se přihlásí? Máte prostor. 5 vašich nejlepších vlastností. Už nemůžu dál pokračovat. Tak se nad tím zamyslete. Většinou lidi řeknou 3. Tady jich vám jde 24. Aspoň. Děláme dotazníky, kde zase se zabýváme tím, jak se chovám pod stresem, když jsem v tlaku, v diskomfortní zóně, když jsem v únavě, jaké mám ty sabotéry, které mě brzdí v tom mém rozvoji, nebo které třeba mě dostávají pod stres. Každý máme, i já. Jsem včera do večera dodělával prezentaci, tím jsem nevyspalej. Perfekcionista, že jo? Ale musím se s tím naučit pracovat. No můžu, pokud se chci zlepšit. Tenhle dotazník je hodně hloubkový, který zase na základě podkladů z neurofyziologie odhaluje, jaké máme preference chování. Každý máme preference určitého chování. Někdo je extrovert, někdo je introvert, někdo je víc iniciující, někdo je inovativní, někdo víc zvažuje věci, někdo lépe podporuje ostatní lidi nebo řídí ostatní lidi. Mentální odolnost, chování se pod tlakem. Takže opravdu hloubkový, výborný dotazník, kde můžete porovnat s tím, jak vnímáte sami sebe s tím výsledkem. Já to ukončím, jestli můžu, vím, že už přetahu poslední teda tady tu věc, asi na závěr. To je tak, jak my vnímáme potenciál člověka, sportovce nebo trenéra. Samozřejmě se těch různých metod je celá řada. Sportovec, trenér, kde makáme každý den, kde sportovec na sobě dělá každý den, na hřišti, v posilovně a tak dále, trénuje tu techniku těch činností, že jo? Já nevím, šermu, taktiku, učíme vedení toho boje nebo toho zápasu. Tím trávíme spoustu času. V trenérském vzdělávání se tomu z mýho pohledu věnuje nejvíc času. Pak samozřejmě potřebuje sportovec výborně na tom být fyzicky, kondičně, rozvoj pohybových schopností, rychlost, síla, vytrvalost a tak dále. Trenéři se v tom vzdělávají, máme specialisty, kondiční trenéry. V tom asi jsme hodně dobře připraveni. A pak je tady i ta oblast emoční, psychická, mentální nebo sociální. A to je to vlastně, proč jsme tady dnes a to je to, co nabízíme my. To znamená pomoc nejenom sportovcům, ale i trenérům rozvíjet se v této oblasti. Můj táta byl trenér 30 let, nikdy nic nevystudoval a vždycky mi říkal, jo, chlapče, hokejový trenér musí být dobrý psycholog. Podle mě ani neví moc, co psycholog znamená, ale on byl skvělým psychologem v praxi. Já se to učím celý život. To je možná to rozhodující. Všichni říkají, všechno je v hlavě, že jo. Já můžu perfektně všechno znát, být natrénovaný, kondičně na tom nejlíp přijde ten stres, ten tlak,
selžu. Jo, známe to. A všechno se to propuje. A pak je tady to proč. Motivace, o tom tady už byla řeč. Proč to vlastně dělám? Jak se má ta motivace? Smysl té mé činnosti? Proč to dělám? Moje hodnoty? A tak dále. Takže my to vnímáme, ten potenciál, že by se měl rozvíjet rovnoměrně ve všech oblastech a měli bychom se snažit vnímat ty souvislosti, psychosomatika, propojení mysli, těla, emocí, těla a tak dále, a tak dále. Jo, nevnímáme to odděleně, proto taky řešíme tu energii, třeba ten spánek, výživu, cvičení, které třeba pomáhají získávat nejenom energii fyzickou, ale i třeba dobíjet tak zvolně ty baterky psychické. Takže už jsem byl ukončen, ale měl jsem ještě pro vás tady spoustu dalších věcí, tak věřím tomu, že se ještě uvidíme, když vás to bude zajímat a uslyšíme. A budu rád za jakoukoliv diskuzi. Tak děkuju za čas aspoň. Já moc děkuju Honcovi. Já vím, že jsem právě slíbila těch 20 minut každému, tak jsem tady už potom byla taková přísnější pohledem, protože by mě přišlo nefér, aby někdo těch 20 dodržel a někdo měl prostor větší. A taky vím, že třeba už všichni pospícháte na různý tréninky a za dalšíma povinnostma. A zazněly tady dvě věci, na které jsem ještě chtěla dát důraz. Jedna byla a týkala se, a někdo to tady řekl, že otázka, myslím si, že Vojta, jestli ta práce má být jenom s tím sportovcem anebo součástí toho týmu a s těma trenérama. A my se všema, kdo tady teďka jako přichází do toho nového MindFit týmu, jsme se dohodli na tom, že to prostě takhle bude a bude to takový pravidlo, které všichni budou respektovat, dodržovat a dokonce se všichni tváří tak, jako že jim to vyhovuje a že vlastně si nedovedou představit, že by to bylo jinak. Tak jenom, aby kdyby tady byla nějaká nervozita tady v tom, protože jsme tady měli jednu historickou zkušenost, tak takhle jsme se domluvili, že prostě jsme jeden tým a že všichni pracují dohromady. A teďka ta druhá, kterou jsem chtěla říct, se týká možná těch zpětných vazeb. Tady jste zaznělo spousty jako zajímavých věcí, impulzů, nápadů, nabídek, spolupráce. Tak jak jsem o tom mluvila úplně na začátku, dostanete, a to moc, moc prosím, aby všichni, co jste tady dneska byli fyzicky přítomní i online, jste ho vyplnili, ten dotazník, protože to pro nás je strašně důležitý v tom, jak nejlíp nastavit ty služby, jak vytvořit pro vás ty produkty nebo koupit ty už, co jsou, popřípadě nějakým způsobem pozměnit tak, aby byly opravdu pro vás co nejluxusnější a nejlíp využitelný pro tu vaší práci jako takovou. A ještě abych jako všechno to shrnula, abyste zase připomněli ty jednotlivý speakery. Měla jsem připravený, že každému dám dotaz nebo otázku, jakou by dali radu nejlepší jednu trenérům a jednu sportovcům. Ale Vojta by mě určitě řekl, že rady nedává, protože ten zrcadlí a už to tady taky jednou zaznělo, že rady jsou fuj. Tak ale já se toho jako nevzdám. A chtěla bych ten vzkaz, nemusí to být rada, byl by to vzkaz. A už tady mám Honzu, tak ho poprosím hned, jestli by reagoval. A potom postupně, jestli byste si sem přišli ještě každý s tím svým vzkazem, jak pro toho trenéra, tak pro toho sportovce. Samozřejmě můžete popřát hezký den a je to taky v pořádku, ale za mě by to měl být vzkaz, který se týká doporučení nebo měl by nějakým způsobem být v souladu nebo akcentovat nebo připomenout tu mentální přípravu jako takovou. Tak jestli můžu poprosit hned Honzu také bez přípravy, ale má to za to, že byl dlouhej. A teď budu krátký, já si učím ten citát. Poznej sám sebe. Děkuju. A je to pro sportovce i pro trenéra, předpokládám, protože je to důležité v obou případech. Tak děkuju moc. Poprosila bych Terku, protože takhle, jak jste vlastně šli, tak zase zpětně historicky. Tak za mě by to asi bylo pečovat sám o sebe, komunikovat s těma sportovcema a opravdu většina té psychické pohody vychází od toho trenéra, tak nastavit v tom týmu takové prostředí, kde se daří tím silným osobnostem, které se snažíte vychovat. Děkuju, Terko. Vojtu? Tak já, ať jsme tady mezi dospělými, tak... Já musím, Vojto, aby si šel, protože tam stíníš v tom záznamu a máme zhruba a 70, velká hlava, já vím. 70 online připojených, tak respektujme. Tak ať jsme mezi dospělými, tak bych určitě popřál, ať jako nepřestaneme růst, ať vlastně všichni si tenhle tu vlastnost neseme dál. Děkuju. Katka? Tak já rychle, vnímejte svoje sportovce hlavně jako lidi. A zase těm sportovcům, aby vnímali tak trenéry? Nebo je to jinak?
Někdy, aby se nebáli těch trenérů, no. Protože to pak bývá občas problém, že se neumějí třeba ozvat sportovci, takže možná, aby byli odvážní v komunikaci s trenéry. Bezva, děkuju. A Davida, ještě poprosím, taky ho zvednu. Jste úžasný, že jste to vydrželi také dlouho. Tak já bych se vrátil jenom k tomu slajdu, který tam byl. Já bych jenom poslal ten vzkaz, že pokud chcete někoho někam posunout, nějakýhokoliv sportovce, tak musíte nejdřív prostředí zbavit napětí a pak to sportovce musíte dobře poznat. Samozřejmě, jak už tady zaznělo, pokud budete vy emočně zdatní, budete emočně silní a stabilní a budete mít dostatečně sociální kompetence, tak vlastně budete tyhle vlastnosti posouvat dál a těm sportovcům bude s váma nejen dobře, ale budou se pod váma i zlepšovat. Tak děkuju Davidovi a možná úplně naposledy informace. Představili jsme tady dneska nových 5 členů Mindfit týmu. Jste tady určitě a vidím tady někteří, kteří spolupracujete s jinýma mentálníma koučima, psychologama. Určitě to v pořádku, víme o tom, víme i to, platíme, byť jich je relativně málo. Tohleto, ten tým, který jsme tady dneska nabídli, by mělo být něco, řekněme, novýho a takového jako uceleného. Trošku si od toho jako slibuju tu systematičnost a i spolupráci. Mnozí z nich se dneska vidí úplně poprvé, tak je to i takový jako sociální experiment. Ale doufám, že to třeba pomůže i k nějaký kultivaci, a to už je možná moc velká ambice, vůbec té sportovní psychologie v České republice. A říkáme si tady, že naše centrum je lídr v mnoha oblastech, v mnoha pohledech, tak třeba i tohleto bude inspirativní pro každého z nich, to se tady potkat, třeba si pohovořit o nějakých společných problémech, nebo se třeba inspirovat i našima sportovcema, našima trenérama, protože si myslím, že máme jim možná i co nabídnout z této stránky. Tak ještě jednou děkuji všem, co jste byli online. Vím, že to je těžký to takhle ukoukat na dálku a bylo to dlouhý, omlouvám se za to, že jsme trošičku přetekli, ale myslím si, že to bylo proto, aby se ta věc povedla a byla udělaná dobře. Tak i vám všem děkuju a přeju hezký zbytek dne.